Pod každodenní realitou se nachází úchvatný svět, v němž je mnohé z toho, jak vnímáme své okolí, špatně. Fyzik a autor bestsellerů Brian Greene vás vezme na cestu, která upravuje pravidla lidského vnímání. Proč nikdy nevidíme sled událostí v opačném pořadí? Podle fyzikálních zákonů je to možné. Struktura vesmíru. Náš svět obvykle považujeme za místo zaplněné vším možným. Budovami, auty, autobusy a lidmi. A nikde to nepůsobí tak samozřejmě jako v zalidněném městě typu New Yorku. Ale kolem těchto objektů, které zaplňují náš každodenní svět, je něco stejně důležitého, i když mnohem tajemnějšího. Prostor, ve kterém se všechny tyto objekty nacházejí. Abychom si přiblížili, o čem mluvím, na chvilku se zastavme a představme si. Co se stane, když to všechno odstraníme? Myslím všechno. Lidi? Auta a budovy. A nejen objekty tady na Zemi, ale celou Zemi. Co když odstraníte všechny planety, hvězdy a galaxie? A nejen velké objekty, ale i ty drobné, až po poslední atomy plynů a prachu. Co když to všechno odstraníme? Co zbude? Většina z nás by řekla, že nic. A měli bychom pravdu. Ale zároveň bychom také pravdu neměli. Zbyl by prázdný prostor. A jak se ukazuje, prázdný prostor není nic. Je to něco. Něco se skrytými vlastnostmi. Stejně skutečné jako všechny objekty kolem nás v našem běžném životě. Ve skutečnosti je prostor tak reálný, že se může ohýbat. Kroutit. A vlnit. Je tak reálný, že prázdný prostor pomáhá utvářet všechno kolem nás a formuje samu strukturu vesmíru. Nemůžete rozumět světu, dokud neporozumíte prostoru, protože to je svět. Svět je prostor napěchovaný objekty. Obvykle si prostor neuvědomujeme a tak říkám, že ryby si nejspíš také neuvědomují vodu, ačkoliv v ní žijí. Prostor není nic, ve skutečnosti je to velmi zajímavá entita. Když si většina z nás představuje kosmický prostor, myslíme vesmír, nějaké vzdálené místo. Ale prostor je ve skutečnosti všude. Dalo by se říci, že to je nejhojnější věc ve vesmíru. I ty nejdrobnější objekty, jako jsou atomy, základní složky vašeho a mého těla a všeho, co vidíme kolem sebe, i ty jsou téměř celé tvořeny prázdným prostorem. Kdybyste například odstranili veškerý prázdný prostor uvnitř všech atomů tvořící kameny, sklo a ocel Empire State Building, zbyla by vám hrudka asi o velikosti zrnka rýže, ale o hmotnosti stovek milionů kilogramů. Zbytek je jen prázdný prostor. Ale co přesně je prázdný prostor? Tak to si představoval prostor otec moderní vědy, jako prázdné jeviště. Pro Newtona byl prostor rámcem pro všechno, co se ve vesmíru odehrává, arénou, ve které se hraje drama vesmíru. Newtonovo jeviště bylo pasivní, absolutní, věčné a neměnné. Akce nemohla jeviště ovlivnit a jeviště nemohlo ovlivnit akci. Když si Newton takto představil prostor, dokázal popsat svět jako nikdo před ním. Jeho neměnné jeviště mu umožnilo pochopit téměř veškerý pohyb, který probíhá kolem nás,
a vytvořit zákony, které dokáží předpovědět všechno možné od způsobu, jakým padají jablka ze stromu, po dráhu Země kolem Slunce. Tyto zákony fungovaly tak dobře, že je stále používáme pro své dnešní činnosti. Od vypouštění satelitů po přistávání letadel. A všechny zákony závisí na jedné zásadní myšlence, že prostor je skutečný. I když ho nevidíte, nemůžete ho cítit nebo se ho dotknout, prostor je natolik skutečný, že dokáže poskytnout měřítko pro určité druhy pohybu. Jako u krasobruslařky. Newton by řekl, že když se točí, její paže se roztáhnou, protože se otáčí vzhledem k něčemu. A to něco je samotný prostor. Filozofové velmi dlouho diskutovali o podstatě prostoru. Newton změnil podmínky diskuze a tím se vlastně zrodila moderní věda. Newtonovo jeviště byla velká trefa. Užívalo si záře reflektorů více než 200 let. Ale v prvních desetiletích 20. století se vynořily nové představy, které otřásly Newtonovým jevištěm až do základů. Tyto představy začal konkretizovat mladý úředník pracující ve švýcarské patentové kanceláři. Jeho jméno? Albert Einstein. Einstein vyrůstal na konci 19. století na úsvitu věku elektřiny. Elektrická energie rozsvěcovala města a nechávala vzniknout řadě technologií, o kterých se Newtonovi ani nesnilo. Veškerý tento vývoj se týkal něčeho, co Einsteina fascinovalo již od dětství. Světla. Ne žárovek a pouličních svítilen, ale samotné podstaty světla. A právě tato jeho fascinace jednou zvláštní konkrétní vlastností světla, jeho rychlostí, ho přivedla k tomu, že Einstein převrátil Newtonův obraz prostoru vzhůru nohama. Teď se podíváme, jak to provedl. Právě teď jedeme rychlostí 32 km za hodinu. Abychom zrychlili, stačí, aby řidič šlápl na plyn a rychlost taxíku se změní. Změnu rychlosti pocítíte, ale také ji uvidíte na tachometru taxíku nebo na jednom z těch radarových měřičů rychlosti. Dobře, můžete zase zpomalit. Teď si představte, že radarový měřič nebude měřit rychlost taxíku, ale bude měřit rychlost světla vycházejícího z předních reflektorů. Radar naměří rychlost světla, která má neuvěřitelnou hodnotu 1080 milionů kilometrů za hodinu. Když se taxík rozjede, řekli byste si, že rychlost světla se zvětší o rychlost, jakou auto jede. Napadlo by vás, že pohybující se taxík rychlost světla o něco zvýší. Ale tak tomu ku podivu nebude. Náš radarový měřič nebo jakékoliv jiné měřidlo rychlosti světla vždy naměří rychlost světla 1080 milionů kilometrů za hodinu. Ať se taxík pohybuje nebo ne. Ale jak je možné, že jakýmkoliv měřením rychlosti světla vždy zjistíme stejnou hodnotu? Když se pohybujete směrem ke zdi, blíží se k vám zeď rychleji, než když stojíte na místě. Ale u světla to neplatí. Rychlost světla je pro všechny stejná. To je skutečně neobvyklé. Einstein vyřešil tuto neobvyklou hádanku následujícím způsobem. Protože věděl, že rychlost je pouze mírou vzdálenosti, kterou něco urazí za jednotku času, Einstein navrhl cosi vskutku neuvěřitelného. Navrhl, že prostor a čas se mohou vzájemně ovlivňovat a neustále se přizpůsobují přesně takovým způsobem, že ať se při měření rychlosti světla pohybujete jakkoliv rychle, vždy naměříte hodnotu 1080 milionů kilometrů za hodinu. Abychom uznali tuto absolutní vlastnost světla, čas musel přestat být absolutní. Také prostor musel přestat být absolutní. Obě tyto veličiny se musely stát relativními a určitým způsobem vzájemně provázanými. Jestli se nám zdá zvláštní, že prostor a čas jsou flexibilní, je to jenom tím, že se nepohybujeme dost rychle, abychom to spozorovali.
Kdyby však jel taxík rychlostí blízkou rychlosti světla, tento efekt bychom již mohli pozorovat. Kdybyste například stáli na rohu ulice a já bych projel kolem rychlostí blízkou rychlosti světla, viděli byste, že můj taxík je o pár centimetrů delší. A také byste slyšeli, že moje hodiny tikají velmi pomalu. Z mého pohledu uvnitř taxíku by hodiny tikaly normálně a prostor by vypadal jako obvykle. Ale kdybych se podíval z taxíku ven, uviděl bych, že prostor je značně deformovaný. Přesně tak, aby rychlost světla zůstala konstantní. Takže po Einsteinovi už není čas ani prostor pevný a absolutní. Místo toho jsou propojeny dohromady a tvoří jedinou entitu, kterou nazýváme časoprostor. Díky Albertu Einsteinovi vyřešil tento nový obraz prostoru veliké tajemství, které souvisí s nejznámější sílou ve vesmíru. S gravitací. Newton věděl, že gravitace je síla, která přitahuje objekty vzájemně k sobě. A jeho zákony předpověděly velikost této síly s fantastickou přesností. Ale vesmír jako hologram? Byla by to jedna z nejdramatičtějších oprav naší představy o prostoru a realitě, s jakou jsme se kdy setkali. A důkaz pro ní pochází z jedněch z nejzvláštnějších objektů ve vesmíru. Z černých děr. Když jsem byl mladší, myslel jsem si, že každý fyzik, který něco takového tvrdí, je naprosto šílený. Představme si to takto. Řekněme, že vezmu svou peněženku a hodím ji do černé díry. Co se stane? Domnívali jsme se, že ohromné gravitaci černé díry nemůže nic uniknout, dokonce ani světlo. A moje peněženka bude tedy navždy ztracena. Ale nyní se zdá, že to může být trošku jinak. Vědci zkoumající matematické rovnice popisující černé díry nedávno učinili podivuhodný objev. I když moje peněženka zmizí v černé díře, zdá se, že kopie všech informací, které obsahuje, jakoby se rozmázly a uložily na povrchu černé díry, podobně jako se informace ukládají v počítači. Takže moje peněženka nakonec existuje na dvou místech. Její trojrozměrná verze navždy zmizela. Možná to zní poněkud podivně, ale podívejme se, co se stane, když položím na pružný časoprostor něco těžkého. Když znovu šťouchnu do koule, bude cestovat kolem důlku, který vytvořil těžší objekt. Einstein si uvědomil, že takto funguje gravitace. Jedná se o deformování časoprostoru způsobené objekty v něm umístěnými. Jinými slovy, gravitace utváří tvar samotného časoprostoru. Měsíc se udržuje na oběžné dráze nikoliv proto, že by byl přitahován k Zemi nějakou tajemnou silou, ale spíše proto, že se kutálí po křivce ve struktuře časoprostoru, kterou Země vytváří. S Einsteinem se stal prostor nejen reálným, ale také pružným. Najednou měl prostor vlastnosti, najednou se v něm vyskytovaly křivky. Najednou získal prostor pružnou geometrii, podobně jako gumový plát. Otevřely se tím úplně nové možnosti zkoumání reality, která popisuje celý vesmír. Právě díky tomu se stal Einstein Einsteinem. Zatímco Newton viděl prostor jako pasivní, Einstein ho viděl jako dynamický. Je vzájemně provázaný s časem a řídí pohyb věcí. Takže po Einsteinovi už není možné považovat prostor za statické jeviště. Jedná se o herce, který hraje hlavní roli v kosmickém dramatu. Jedna věc je uvažovat o prostoru jako o dynamickém, aktivním a flexibilním, jako o tkanině. Ale je to tak doopravdy? Je to jenom metafora? Nebo je to skutečně přesný popis prostoru? Podle Einsteinovy teorie existuje způsob, jak to ověřit.
když podnikneme malý výlet k okraji černé díry. Černé díry jsou zhroucené hvězdy, mohutné objekty stlačené pouze na zlomek své původní velikosti. Gravitace v jejich okolí je tak silná, že podle Einsteinových rovnic dokáže rotující černá díra doslova vcucnout prostor kolem ní a zamotat ho jako skutečný kus látky. Nejbližší černá díra je vzdálená biliony kilometrů, takže tento test je poněkud obtížně proveditelný. Ale na konci 50. let minulého století začal fyzik jménem Leonard Schiff zkoumat způsob, jak ověřit Einsteinovy myšlenky týkající se prostoru mnohem blíže našemu domovu. Schiffa inspirovalo cosi, co si obvykle představujeme jako dětskou hračku. Gyroskop. Domníval se, že pokud se prostor skutečně deformuje jako tkanina, gyroskop by nám mohl pomoci to odhalit. Byl to zvláštní nápad a k jeho realizaci si našel také zvláštní místo. Fakultní plavecký bazén ve Stanfordu. Zde se v roce 1959 potkal se dvěma kolegy, Williamem Fairbankem a Bobem Cannonem. Zaujal ho inzerát na vysoce složitý gyroskop. I když vypadal jinak, v podstatě fungoval stejně jako dětská hračka. Právě tehdy a tam se tito tři rozhodli, že vypustí podobné zařízení na oběžnou dráhu kolem Země. Normálně osy gyroskopu ukazují pevným směrem. Ale pokud Země skutečně ovlivňuje prostor, budou se osy gyroskopu natáčet spolu s ním a jejich orientace se pohne měřitelným způsobem. Byl to brilantně jednoduchý plán. Souvisel s ním jediný problém. Podle Einsteinovy teorie deformuje rotace Země prostor jen o nepatrný zlomek. Rozdíl je tak malý, jako kdybyste se snažili změřit výšku mince ze vzdálenosti 100 kilometrů. Tým strávil více než 2 roky vymýšlením metody, jak tak přesné měření provést. Nakonec vymysleli plán, jak připevnit 4 volně zavěšené gyroskopy k teleskopu, namířenému na vzdálenou hvězdu. Pokud se prostor deformuje, tak za určitou dobu by gyroskopy již neměly ukazovat na hvězdu, protože je odkloní ohyb prostoru. V roce 1962 požádali agenturu NASA o grant a požadovali přibližně $1 000 000 na projekt nazvaný Gravitační sonda B. Členové týmu se původně domnívali, že projekt se bude realizovat přibližně 3 roky. Bylo to jen trošku moc optimistické. Na projektu Gravitační sonda B pracoval stále větší tým a projekt se stal jedním z nejdelších experimentů v historii. Na realizaci původní vize, tedy vypuštění teleskopu do vesmíru a vyrobení gyroskopů, které patřily k nejhladším objektům, které kdy byly vyrobeny, se pracovalo desítky a desítky let. Bylo to úmorné, jako když jedete na oslu a držíte před ním naprutu žrádlo. Vždycky to vypadalo, že to bude trvat ještě 5 až 10 let, ale těch 5 až 10 let to bylo pořád dál. Nakonec to bylo asi 35 let. Projekt trval více než 4 desetiletí a spolknul $750 milionů. NASA ho 9x téměř zrušila. Nakonec se v dubnu 2004 tým shromáždil, aby byl přítomen vypuštění teleskopu. Ze 3 mužů, kteří se v roce 1959 sešli u bazénu, byl naživu už jen jeden. Jen jsme úžasle zírali, byl to neuvěřitelně vzrušující moment. Obdivuhodný zážitek. Všechno bylo bezchybné. 10 000 věcí a všechny fungovaly. Gravitační sonda B obíhala kolem Země více než rok a tým nervózně sledoval každý její pohyb. Pokoušeli se vypozorovat, jestli Země doopravdy ohýbá prostor. Nakonec se začala objevovat data. A nastal problém. Gyroskopy se nepatrně a nečekaně rozkmitaly. Ztráta dat by stála miliony. Protože finance docházely, vypadalo to, že téměř 500 let práce přijde naprosto vniveč.
Skutečně v posledním okamžiku se objevily dva zdroje dalších financí. Peníze poskytl soukromý dárce, syn člena původního týmu Williama Fairbanka a dále Turki Al Saud, člen královské saudské rodiny s diplomem z aeronautiky ze Stanfordu, který zařídil velký grant. Během následujících dvou let se podařilo problém s daty vyřešit a výsledky ukázaly, že gyroskopy se odchýlily téměř přesně tak, jak předpověděli Einsteinovy rovnice. Myslím, že to je poprvé, kdy bylo možné lidským okem zaznamenat Einsteinův efekt, předpovězený pohyb. Experiment poskytl přímý důkaz, že prostor je cosi reálného. Fyzická entita podobná látce. Kdyby prostor nebyl nic, nic by se nemohlo deformovat. Ale ve stejné době, kdy Albert Einstein zkoumal prostor v těch největších vzdálenostech, se jiná skupina fyziků zabývala prostorem v extrémně malých vzdálenostech. A zde našli naprosto neprozkoumané teritorium, kde by z Einsteinova pohledu na prostor skutečně nemělo být nic. Abyste pochopili, o čem mluvím, představte si, že se zmenšíte na miliardtinu své skutečné velikosti. Toto je království atomů a subatomových částic, základních stavebních bloků všeho, co vnímáme. Když se dostanete na tuto úroveň, svět se řídí úplně jinou sadou pravidel, označovanou jako kvantová mechanika. Podle těchto pravidel i v případě, kdy odstraníte úplně poslední atom a částici, zjistíte, že prázdný prostor zdaleka není prázdný. Ve skutečnosti překypuje aktivitou. Částice neustále vznikají a zanikají. Vybuchují z ničeho, rychle se vzájemně anihilují a mizí. Ačkoliv to teorie předvídala již dříve, teprve v roce 1948 vyslovil vědec jménem Hendrik Casimir tezi, že i když tyto částice nevidíme, mohou způsobit, že prázdný prostor vygeneruje viditelnou aktivitu. A předpověděl, že když vezmete dvě kovové desky a umístíte je extrémně blízko k sobě, blíže než na vzdálenost tloušťky listu papíru, tak částice s určitými energiemi budou vyloučeny v tom smyslu, že se mezi desky nevejdou. A protože bude vně těchto desek probíhat frenetická činnost, Casimir se domníval, že desky budou přitlačeny k sobě, ačkoliv podle nás bude kolem nich prázdný prostor. Když byl o několik let později proveden experiment, ukázalo se, že měl pravdu. V prázdném prostoru byly desky přitlačeny k sobě. Takže na atomové úrovni není prázdný prostor prázdný. Hýří aktivitou natolik, že může pohybovat objekty. Dnes pokračuje snaha o pochopení prostoru na nejmenší úrovni jedním z nejnákladnějších vědeckých experimentů v historii. Toto je CERN. Evropská organizace pro jaderný výzkum v Ženevě. Zde je ukryt hluboko pod zemí velký hadronový urychlovač, nejvýkonnější urychlovač na světě. Stál více než 10 miliard dolarů a urychluje subatomové částice na více než 99,99% rychlosti světla a vyvolává jejich srážky. Příští trosek produkovaných těmito srážkami objevili vědci celou řadu podivných a exotických částic. Právě nyní pátrají po jedné z nejtajemnějších. Po částici, která je považována za základ při formování všeho. Od atomů v našich tělech po nejvzdálenější hvězdy. Pokud bude tato částice nalezena, značně změní naši představu o prostoru a ukončí pátrání, které bylo započato před více než 40 lety. Všechno začalo v roce 1964, když mladý anglický fyzik jménem Peter Higgs navrhl něco, co bylo natolik radikální tezí o prostoru, že ho to téměř zničilo.
Říkali mi, že říkám nesmysly, že to nemůže být pravda. Prostě vůbec nerozuměli tomu, co říkám. Hicks a několik dalších se zabývalo hádankou, která vyústila v následující představu. Všechny základní částice ve vesmíru obsahují různé množství hmoty, kterou obvykle považujeme za hmotnost. Bez hmoty by se tyto částice nikdy nemohly zkombinovat a vytvořit důvěrně známé atomy, ze kterých se skládá všechno ve světě kolem nás. Ale co vytváří hmotu? A proč obsahují různé částice různé množství hmoty? Ať se snažili sebe víc, na tuto otázku nedokázal nikdo najít žádnou odpověď. Potom se jednou o víkendu vrátil Hicks z procházky a začal vytvářet podivuhodnou představu. Pomocí matematiky se podíval na prostor novým pohledem, jako na něco podobného oceánu. Částice jsou v tomto oceánu ponořeny a získávají hmotu tím, jak se v něm pohybují. Abychom si to přiblížili, představte si hmotnost částice jako hercovu slávu a Higgsův oceán jako paparazzi. Některé částice, neznámí herci, procházejí davem bez povšimnutí. Paparazzi o ně jednoduše nemají zájem. Ale jiné částice, superhvězdy, se musí davem protlačit. A čím více se částice snaží proniknout skrz, tím více na sebe s oceánem vzájemně působí a tím větší hmotu získávají. Higgs byl přesvědčen, že učinil velký objev. Ale když přednesl svoji myšlenku lidem z CERNu, byl odmítnut. Higgs se to ale neodradilo a svou teorii prosazoval dál, až dostal příležitost prezentovat ji v dávném Einsteinově útočišti v Institutu pro vyšší studia v Princetonu. Očekával, že jeho nová idea se tam utká s těmi nejnáročnějšími kritiky. S klidem jsem si to uháněl po dálnici. Pak jsem dojel k ukazateli, který označoval odbočku do Princetonu a tam to na mě doopravdy dolehlo. Úplně mě polil studený pot, začal jsem se třást a musel jsem zastavit, abych se dal dohromady. Ale Higgs vytrval. Byla to první ze série diskuzí, která přesvědčila jeho kolegy po celém světě, že přišel na něco zásadního. Nakonec jsem je nějak udolal. Měl jsem skutečně triumfální pocit. Takže jsem si užil ty večírky, které potom následovaly. Dnes představuje tato myšlenka, označovaná jako Higgsovo pole, klíčový moment pro pochopení prostoru. Higgsovo pole je všude. Je to něco, co působí i v tom nejprázdnějším vakuu prostoru a předává to hmotu. Podle mě si Higgs skutečně zaslouží uznání za to, že byl jedním z lidí, kteří označili prostor za něco hmatatelného, za něco se skutečnými vlastnostmi, čeho se nemůžete zbavit, co nemůžete odstranit. A jediný problém? Neexistuje žádný fyzikální důkaz, že Higgsovo pole existuje. Tedy alespoň zatím. Ale v CERNu se vědci pokoušejí vyvolat srážky mezi částicemi s tak vysokou energií, že odštěpí kousek Higgsova pole s vlastní drobnou částicí. Je to, jako by se pokoušeli odštípnout kousek prostoru. Domníváme se, že když udeříme do prostoru dostatečně silně pomocí srážek v urychlovači částic, získáme z prázdného prostoru Higgsovu částici. Jestliže Higgsovo pole neexistuje, úplně by se rozpadla naše současná představa o hmotě. Nemyslím, že někdo pochybuje o tom, že ji spatříme. Kdybychom ji nenalezli, byl by to mimořádně bizarní výsledek. Nalezení Higgsovy částice by bylo ohromným milníkem, který by znamenal, že i ten nejprázdnější prostor má vliv na veškerou hmotu. Ale ukazuje se, že prostor obsahuje ingredienci, která je ještě nezachytitelnější, než si Higgs kdy dokázal představit. Jedná se o ingredienci, která může být klíčem k největší ze všech záhad, k samotnému osudu vesmíru. Tato záhada má počátek před nějakými 14 miliardami let. Při takzvaném velkém třesku. Ve zlomku sekundy prodělal vesmír ohromnou explozi a prostor se začal rozpínat.
a od té doby se rozpíná stále dál. Po desítky let se většina vědců domnívala, že toto rozpínání se musí kvůli působení gravitace zpomalovat. Když vyhodím do vzduchu jablko, gravitace Země nakonec jeho pohyb zastaví a vrátí ho zpátky. A stejně jako se časem zpomaluje pohyb jablka, mělo by se zpomalovat i rozpínání vesmíru, protože gravitační působení veškeré hmoty a energie ovlivňuje veškerou hmotu a energii. Ale tím vyvstává otázka. Jaký je konečný osud vesmíru? Bude se vesmír rozpínat navždy, nebo gravitace rozpínání vesmíru nakonec zastaví a způsobí, že se zhroutí zpátky sám do sebe? Aby vyřešili tuto záhadu, začali dva týmy astronomů měřit zpomalování rozpínání vesmíru pomocí nového nástroje, vybuchujících hvězd zvaných supernovy. Supernova je hvězda, která ukončí svůj život mohutnou explozí. Supernovy jsou extrémně jasné, mohou zářit jako miliarda sluncí. Na supernovách je úžasné, že při výbuchu si jsou všechny velmi podobné, jsou přibližně stejně jasné a nakonec zanikají stejným způsobem. Protože jsou exploze tak jasné a stejnorodé, týmy usoudili, že tyto supernovy se chovají jako velmi přesné kosmické radiomajáky a umožní jim sledovat, jak se rozpínání vesmíru časem zpomaluje. Potíž je v tom, že supernovy jsou nesmírně vzácné. Aby jich našel dostatečné množství, strávil Perlmutter roky tím, že obvolával astronomy po celé země kouli a prosil o čas u jejich teleskopů. Potřebovali jsme ty největší teleskopy na světě a potřebovali jsme dokonalé podmínky. Když nastaly dokonalé podmínky, volal jsem lidem uprostřed noci a prosil jsem, vím, že máte velmi našlapaný rozvrh, ale kdyby se vám do něj podařilo vmáčknout půlhodinové pozorování, hrozně moc by nám to pomohlo. Když konečně shromáždili dostatek údajů, aby mohli zmapovat, jak moc gravitace zpomaluje rozpínání vesmíru, čekalo je překvapení. Výsledky vůbec neukazovaly žádné zpomalování rozpínání vesmíru. Bylo to velké překvapení. Rozpínání vesmíru se ve skutečnosti stále zrychluje. Jakoby prostor, který jsme považovali za naprostou nicotu, měl ve skutečnosti nějakou přirozenou pružnost. Jakoby se prostor nechtěl nechat stlačit a neustále se snažil vesmír roztahovat. Vypadalo to, jako by se vesmír rozpínal stále rychleji a rychleji, jako by nespomaloval, ale zrychloval. Moje první reakce byla, musím zjistit, kde jsme udělali chybu, tohle nemůže být správně. Ale bylo to správně a většina vědců se shodla na jednom vysvětlení. Existuje něco, co vyplňuje prostor a působí proti síle běžné gravitace přitahující objekty k sobě, co tlačí galaxie od sebe a roztahuje strukturu vesmíru. Tato tajemná substance vyplňující prostor byla nazvána temnou energií a obrátila celý náš obraz vesmíru vzhůru nohama. Na velkých vzdálenostech dominuje temná energie výplně vesmíru. A my vůbec nevíme, co je zač. Kdybyste provedli nějaké sčítání a sečetli veškerou energii ve vesmíru, ukázalo by se, že temná energie tvoří ve vesmíru asi 70%. A to ještě před nějakými 10 lety nikdo ani netušil, že něco takového vůbec existuje. Takže v podstatě hmotnost prázdného prostoru tvoří 70% hmotnosti celého vesmíru. To je zhruba stejné procento, jaké na povrchu Země zabírá voda. Představte si, že bychom nevěděli, co je voda zač. A tak jsme na tom s temnou energií. Máme spoustu vědeckých přístrojů k prozkoumání kvantové mechaniky, relativity a částicové fyziky, které jsme vyvinuli během posledních 100 let. Ale žádný z nich nám nepomůže k vysvětlení temné energie. Objev temné energie skrýval další překvapení. Myšlenka, že vesmír obsahuje takovouto ingredienci, se ve skutečnosti objevila již před 80 lety.
Prozradím vám malé tajemství. Ačkoliv ji nenazval temnou energií, Albert Einstein již dávno předpověděl, že prostor může generovat sílu, která bude odtahovat galaxie od sebe. Krátce po objevení své obecné teorie relativity, své teorie gravitace, Einstein zjistil, že podle matematických rovnic se vesmír musí rozpínat nebo smršťovat, že nemůže mít pevnou velikost. Bylo to matoucí, protože předtím, než přišli na velký třesk, považovala většina vědců, včetně Einsteina, vesmír za statický, věčný a neměnný. Když podle Einsteinových rovnic vyšlo, že vesmír se rozpíná nebo smršťuje, že není statický, jak byli všichni přesvědčeni, nastal problém. Einstein se tedy vrátil ke svým rovnicím a upravil je tak, že do nich doplnil určitou antigravitační sílu, která dodává do prostoru vnější tlak, působící proti obvyklému přitažlivému působení gravitace, umožňující vesmíru zůstat v klidu. Tuto úpravu nazval kosmologická konstanta. Po přidání kosmologické konstanty jeho rovnice seděly. Ale pravdou je, že Einstein neměl tušení, jestli tento vnější tlak, neboli antigravitace, skutečně existuje. Zavedení kosmologické konstanty Einsteinem bylo nepříliš elegantní řešení, které mu pomohlo dojít k tomu, o co usiloval, ke stacionárnímu vesmíru. A takový je účinek antigravitace. Říká, že gravitace někdy může působit tak, že nepřitahuje věci k sobě, ale odtahuje je od sebe. Jako v souboji dvou titánů drží kosmologická konstanta a působení obvyklé hmoty vesmír pohromadě a ve statickém stavu. Zhruba o tucet let později astronom Edwin Hubble objevil, že vesmír není statický. Že se rozpíná díky výbušné síle uvolněné při velkém třesku před 14 miliardami let. To znamenalo, že Einsteinovy původní rovnice není potřeba upravovat. A kosmologická konstanta tak najednou vůbec nebyla potřeba. Děkuji. Není zač. Říká se, že Einstein to nazval svým největším omylem. Jenže dnes, ve světle nedávného objevu, že rozpínání vesmíru se zrychluje, jsou vědci přesvědčeni, že v prostoru se vyskytuje něco, co tlačí objekty od sebe. Takže po 70 letech to vypadá, že Einsteinův největší omyl se může zařadit k jeho největším jasnozřivým vizím. Nad něčím takovým nikdo jiný vůbec neuvažoval, ale je možné, že Einsteinova kosmologická konstanta je klíčem k pochopení rozpínání vesmíru, jak ho známe dnes. Ačkoliv nikdo neví, co je temná energie přesně zač, vyvstává tu skutečně mimořádná potíž. Einstein označil sílu antigravitace za konstantní. Ale je síla temné energie konstantní? A co když se v čase mění? Odpověď může obrátit vzhůru nohama všechno, co jsme si dříve mysleli o osudu vesmíru. V tomto okamžiku je všechno v našem světě, od molekul tvořících mé tělo po molekuly vytvářející měsíc, drženo pohromadě silami, které překonávají rozpínavý tlak temné energie. A proto v běžném životě nepozorujeme, že by se věci kolem nás rozpínaly. Ale tento stav nemusí trvat navždy. Podle jednoho scénáře bude temná energie nadále tlačit galaxie dále a dále od sebe, až se nakonec vzdálí natolik, že vesmír se stane chladným, temným a pustým místem. Podle jiného scénáře se síla temné energie může časem zvětšovat a jednou se stane natolik silnou, že roztrhá všechno uvnitř galaxií. Hvězdy, planety, veškerou hmotu jakéhokoliv druhu. Pokud temná energie s časem vzrůstá, nakonec roztrhá i samotné atomy, jestliže dostatečně vzroste jejich síla mezi jádrem a elektrony. Dojde k velké prudké expanzi. A
Ale i když jsme došli hodně daleko, cesta, kterou jsme začali, když Isaac Newton zobrazil prostor jako jeviště, ještě není u konce. Jak zkoumáme strukturu vesmíru stále podrobněji, možná najdeme ještě další překvapení, jaká si ani nedokážeme představit. Vezměte si například mě. Vypadám docela opravdově, ne? No ano. Ale objevují se nové poznatky, které překvapivě naznačují, že všechno, vy, já a dokonce i samotný prostor, můžeme být něco jako hologram. Tedy, že všechno, co vidíme a zažíváme, všechno, co nazýváme naší důvěrně známou trojrozměrnou realitou, může být pouze projekcí informací, které jsou uložené v tenkém, vzdáleném dvourozměrném povrchu. Podobným způsobem, jakými jsou informace pro tento hologram uloženy v tomto tenkém kousku plastu. Hologramy docela dobře známe, například v podobě bezpečnostních symbolů na většině kreditních karet. Ale vesmír jako hologram? Byla by to jedna z nejdramatičtějších oprav naší představy o prostoru a realitě, s jakou jsme se kdy setkali. A důkaz pro ní pochází z jedněch z nejzvláštnějších objektů ve vesmíru, z černých děr. Když jsem byl mladší, myslel jsem si, že každý fyzik, který něco takového tvrdí, je naprosto šílený. Představme si to takto. Řekněme, že vezmu svou peněženku a hodím ji do černé díry. Co se stane? Domnívali jsme se, že ohromné gravitaci černé díry nemůže nic uniknout, dokonce ani světlo. A moje peněženka bude tedy navždy ztracena. Ale nyní se zdá, že to může být trošku jinak. Vědci zkoumající matematické rovnice popisující černé díry nedávno učinili podivuhodný objev. I když moje peněženka zmizí v černé díře, zdá se, že kopie všech informací, které obsahuje, jako by se rozmázly a uložily na povrchu černé díry, podobně jako se informace ukládají v počítači. Takže moje peněženka nakonec existuje na dvou místech. Její trojrozměrná verze navždy zmizela uvnitř černé díry a dvourozměrná verze zůstává na povrchu v podobě uložených informací. Informační obsah všeho, co skončí v černé díře, lze popsat pomocí informací na vnějším povrchu černé díry. V tom případě je možné zjistit, co se děje uvnitř černé díry, zkoumáním jejího vnějšího povrchu. Teoreticky bych mohl pomocí informací na vnějším povrchu černé díry svou peněženku zrekonstruovat. A tady konečně narážíme na jádro pudla. Prostor uvnitř černé díry se řídí stejnými pravidly jako prostor mimo černou díru a kdekoliv jinde. Pokud je tedy možné popsat objekt uvnitř černé díry pomocí informací na jejím povrchu, je možné, že všechno ve vesmíru, od galaxií a hvězd, po vás a mě, a dokonce i samotný prostor, je pouhou projekcí informací uložených v nějakém vzdáleném dvourozměrném prostoru, který nás obklopuje. Jinými slovy, to, co zažíváme jako realitu, může být něco jako hologram. Je trojrozměrný svět iluzí ve stejném slova smyslu, jako je iluzí hologram? Možná. Myslím, že jsem nakloněn věřit tomu, že trojrozměrný svět je určitým druhem iluze. A že skutečná, opravdová realita je dvourozměrná realita na povrchu vesmíru. Tato myšlenka je natolik nová, že fyzikové stále bojují s tím, jak ji vůbec pochopit. Ale pokud je správná, tak stejně jako Newton a Einstein naprosto změnili naši představu o prostoru, jsme možná na pokraji ještě dramatičtější proměny. Na to, že je prostor tak zásadní součástí našeho každodenního života, pro nás stále zůstává jistým důvěrně známým cizincem. Je všude kolem nás. Ale stále jsme daleko od toho, abychom odhalili jeho skutečnou totožnost. Může to trvat ještě 100 let, může to trvat 1000 let, nebo se to může podařit zítra. Ale až tuto záhadu rozluštíme, učiníme ohromný krok vpřed k plnému pochopení struktury vesmíru.
České znění vyrobila společnost SDI Media. Od chaosu na vzdálených planetách až požhavé horko nejbližšího souseda Země. Extrémní počasí je ve sluneční soustavě běžné. Zde na Zemi máme vlastní extrémy, ale ty blednou ve srovnání s nejrychlejšími, nejprašnějšími, nejdeštivějšími a nejbrutálnějšími vesmírnými bouřemi. Prima uvádí vesmírné bouře. Na Zemi ovlivňuje počasí slunce a někdy velmi divoce. Když se v atmosféře setká horký a chladný vzduch, musíte si dávat pozor. To platí lokálně i globálně. Ale bouře na jiných planetách jsou větší, silnější a podivnější než bouře na Zemi. Proč je tomu tak? Kvůli slunci? Jestli ne, tak co živí jejich zuřivost? Základní přírodní zákony, pravidla hry, jsou v podstatě stejné v celé sluneční soustavě. Ale každá planeta hraje tuto hru jinak. Celá planeta Mars je v tuto chvíli zahalená do prachu. Tato globální prachová bouře blokuje 99% slunečních paprsků a ty se nedostanou na povrch planety. Systém menších, ale přesto masivních bouří vyhání prach vysoko do atmosféry. Když bouře začne, trvá měsíce, než se nebe na Marsu vyjasní. Mars má nejdramatičtější počasí ve sluneční soustavě. Vzácně dochází k jevům, jež zasáhnou celou planetu. Jestliže jsou zákony tepla a chladu stejná i na Marsu, proč je to počasí tolik jiné než na Zemi? Mars je především o polovinu menší než Země. Taky je o 50% dál od Slunce, takže je mnohem chladnější. Průměrná teplota na Marsu je minus 60 stupňů Celsia. To je zhruba o 55 stupňů míň než na Zemi. Atmosféra je velmi tenká a složená převážně z oxidu uhličitého. Ale největší rozdíl je asi tento. Mars je globální poušť. Co by Země byla bez vody? Nejspíš by tady byla spousta prachu. Na povrchu Marsu není žádná voda v tekutém stavu a v atmosféře jí je velmi málo, takže tu není nic, co by prach udrželo dole. Na Zemi jsou prachové bouře jen lokální a krátké. Jejich rozsah je tak odlišný proto, že bouře vytvářejí na Marsu vlastní počasí, zatímco na Zemi jsou podřízené počasí, které je kolem nich. Jinými slovy, globální povětrnostní systém vytváří prachové bouře. Na Marsu bouře vytvářejí globální povětrnostní systém. Astronomové dlouho ze Země pozorovali teleskopem prachové bouře na Marsu. Ale nevěděli, co je způsobuje. To vyžadovalo cestu přímo na Mars. V roce 2003 NASA přistála na Marsu se dvěma průzkumnými vozítky nazvanými Spirit a Opportunity. Jejich posláním bylo zjistit víc o geologii rudé planety. Inženýři NASA předpokládali, že až se rovery budou pohybovat po povrchu Marsu, jejich solární panely se rychle obalí prachem. Když z atmosféry spadne velké množství prachu a pokryje panely, brzy se k ním nedostane slunce. Domnívali jsme se, že tohle rovery Spirit a Opportunity zničí. Jenže k tomu nedošlo. Rovery navzdory očekávání nepřestaly fungovat. Když se na panelech nahromadil prach, něco je vždycky očistilo. Ale jak je to možné? Inženýři NASA to nechápali, dokud sami rovery nezachytili viníka.
Marsovské prachové ďábly. Ukázalo se, že prachoví ďáblové jsou takoví naši rytíři. Objevili se a očistili solární panely zrovna, když jsme začali mít problémy. Máme krásné fotografie, jak se prachoví ďáblové přemísťují atmosférou Marsu. Jsou jako duchové, pohybující se v dálce. Jde o extrémní formu stoupajícího horkého vzduchu, zvaného konvekce. Horký vzduch chce stoupat. Je to jako voda v odpadu. Tento vzduch spirálovitě stoupá do chladnějších vrstev atmosféry. Když teplejší vzduch, který má menší hustotu, stoupá do chladnějšího vzduchu, který je hustší, rotuje ve spirále směrem vzhůru. Konvekce může být velmi mocná. Dost silná, aby něco zvedla. Na Zemi zvedá vlhkost a tak vznikají bouře. Ale na Marsu vlhkost není, takže zvedá suchý, tmavý prach a vytváří obří prachové bouře. Když je prach ve vzduchu, pohlcuje sluneční paprsky a zahřívá atmosféru. To podporuje konvekci, jež zvedá další prach. Vznikají tak větry, které zvedají ještě víc prachu. Tyto jevy mohou mít dosah tisíce kilometrů. Někdy pohltí celou planetu. Protože atmosféra Marsu je tak tenká, tento cyklus se rozpoutá velmi snadno. Je tu mnohem větší rozdíl mezi teplotou povrchu a vzduchu, takže konvekce je na Marsu mnohem silnější. Na Zemi obvykle nejsou takové teplotní extrémy jako na Marsu. Ale na pouštích se konvekce čas od času podobá Marsu. I zde máme pouštní ďábly. Ale Lynn Neagrey z Arizonské státní univerzity vytváří prachové ďábly uměle v laboratoři, aby je mohl studovat. Používá generátor vírů a prach nahrazuje lehčím suchým ledem. Výsledkem není přesná replika tvorby prachových ďáblů, ale i tak ukazuje, jak sbírají prach a suť. Přírodní prachoví ďáblové se tvoří z dola nahoru, na rozdíl od tornád, jež se tvoří ze zhora dolů. Takže když tohle spustíme, máme proud vzduchu. Proud vzduchu z ventilátorů začne rotovat směrem dolů a vytvoří se forma víru. Jinými slovy, generátor víru je jako obří vysavač, který napodobuje spirálové víření v konvekci. Tady vidíte bělejší základ, kde jsou větší částice suchého ledu vynášeny vzhůru a proud se cestou nahoru zhušťuje. Ve středu jádra dochází k největšímu zvedání částic. Prachoví ďáblové byli velmi užiteční při čištění roverů. Ale je možné, že narušují planetu? Někteří vědci se domnívají, že jich vzniká hodně najednou a zvedají do atmosféry velké množství prachu, čímž vyvolávají mnohem větší prachové bouře. Spouští to větrné proudy. Teplý vzduch je tady, chladnější je tady a začnou vířit. Brzy roznesou prach po celé planetě. Na základě měření jsme zjistili, že v létě je někde až 200 prachových ďáblů na necelé 3 kilometry čtvereční. Mohou být vysoké pouhých pár set metrů nebo až 11 kilometrů. Vznikají tu ohromné sloupce prachových ďáblů, které nejsou na Zemi k vidění. Největší prachoví ďáblové na Marsu jsou spíš jako tornáda na Zemi, kdy dosahují až do výšky 10 kilometrů. Jsou to monstrózní systémy. Prachoví ďáblové na Zemi nemají dostatečnou sílu, aby způsobili takový chaos. Naštěstí pro nás. Ale co by se stalo se Zemí, kdyby nás přemohla obří marsovská prachová bouře? Kdyby na Zemi vznikla tak velká bouře jako na Marsu, celé město by bylo zahalené oranžovou mlhou. Kvalita vzduchu by v bouři prudce klesla. Prach by zastínil slunce a zastavil fotosyntézu. Žádné rostliny, žádné jídlo. Teploty by prudce klesly. Před 65 miliony let možná zasáhl Zemi asteroid, který vytvořil ty samé podmínky a zahubil dinosaury.
Na Zemi k tomu ovšem nedojde, protože deště a vlhkost by se na prachu srážely a přiměly ho klesnout z atmosféry. Je velmi obtížné, aby se něco takového rozšířilo v klimatických podmínkách na Zemi. Předpověď počasí na Marsu by jednou mohla být stejně důležitá jako předpověď počasí na Zemi, pokud tam jednou chceme vyslat lidi. Slovo životní prostředí už se netýká jen vedlejší louky a potoka za městem. Jde o celou sluneční soustavu. To je teď naše životní prostředí. Sluneční energie ovlivňuje všechny planety. Na Zemi vytváří hurikány. Na Marsu celoplanetární prachové bouře. Ovšem vzdálený Neptun nemá téměř žádnou energii ze slunce a přitom zde vznikají divoké a mocné větry. Kde se tady berou? A jak jsou silné? Kdyby se větry Neptunu ocitly na Zemi, tyto vesmírné bouře by nás doslova odfoukly. Oběžná dráha Neptunu leží 5 miliard kilometrů od Slunce, na vnějším okraji sluneční soustavy. O této modré planetě toho ještě mnoho nevíme. V horní atmosféře Neptunu zuří tryskové větry rychlostí 4,5 tisíce kilometrů v hodině. Ale jak to? Slunce ovládá počasí na Zemi a Marsu. Ale sem sotva dosáhne. Nepřítomnost slunečního světla znamená vysoké mrazy. Průměrně minus 235 stupňů Celsia. Když tady není slunce ani teplo, kde se tyto silné větry berou? Jednou ze zajímavých záhad je to, že i když jste daleko ve sluneční soustavě, daleko od slunce, vítr se nezmírňuje. Je stále velmi silný. Energie větrů na Neptunu musí odněkud pocházet a vědci se tomu snaží přijít na kloub. Energie Neptunu rozhodně nepochází ze slunečního záření. Navíc i energie, která uniká z této planety ve formě tepla, je 2,5krát větší než energie, jež přichází od slunce. Takže planeta vytváří vlastní teplo. Nikoliv v jádře z hornin a ledu. Kolem ledového středu je plášť z amoniaku, metanu a vody, který pod obrovským tlakem uvolňuje velké množství tepla. Takže i když je Neptun na povrchu ledový, uvnitř vytváří teplo. Toto teplo možná napomáhá tvoření větrů, ale ty jsou příliš silné na to, aby vznikaly pouze působením pláště. Něco jiného neustále zvyšuje jejich rychlost. I Země má horké jádro a je mnohem blíž Slunci, tak proč tu nejsou větry jako na Neptunu? Mimo jiné proto, že naše oceány ukládají a uvolňují energii. A to ovlivňuje naše počasí. Někde energii přidávají, jinde ubírají. Je to složitý systém. Tento složitý systém vytváří hodně větrů. A kde jsou nejrychlejší větry na Zemi? Překvapivě ne nad oceánem. Foukají na vrcholu nepříliš vysoké hory. Mount Washington v New Hampshire. Nejsilnější vítr pozorovaný lidmi se objevil tady na Mount Washington. 370 km v hodině 12. dubna 1934. Observatoř na Mount Washington, soukromá nezisková instituce, zajišťuje sledování počasí a klimatu na vrcholu hory vysoké 1917 metrů. Tato izolovaná meteorologická stanice, v zimě přístupná pouze na sněžném traktoru, zaznamenává každodenní stav už 76 let. Je to jedno z nejextrémnějších míst planety.
V zimě tu míváme vítr o rychlosti až 160 km v hodině. Nejsou tak zuřivé jako na Neptunu, přesto jsou silné. Proč se právě na této hoře, vysoké jako jedna pětina Everestu, tvoří tak silné porivy? Na tomto místě se setkávají větry z několika směrů. Přicházejí z údolí řeky Ohio, od severu z údolí řeky Svatého Vavřince a také z východu od pobřeží. A všechny se setkávají zde, na vrcholu Mount Washington. Rozdíl nadmořské výšky mezi údolím a vrcholem Mount Washington je velmi značný. Je to přes 1200 metrů, takže vzduch musí proudit přes vrchol hory, kde se nahromadí a přitom zvýší rychlost. Měření zde provádějí každou hodinu. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Vítr má teď rychlost přes 160 km v hodině. Na přístroji se rychle tvoří led. Musíme vylézt nahoru a led odstranit. I když fouká tak silný vítr, musíme to dělat každou hodinu. Ironií je, že zvlněný povrch země, který způsobuje mocné porivy na Mount Washington, větry nakonec utiší. A to je velký rozdíl mezi počasím na Zemi a počasím na Neptunu. Pohoří na Zemi větry zpomalují, ale Neptun je hladký jako kulečníková koule. Nejde o to, že by je něco zrychlovalo, tak to není. Jen tam není nic, co by je zpomalilo. Jednoduše řečeno, když na Neptunu začne foukat vítr, nic mu nestojí v cestě. Co by průměrný vítr Neptunu o rychlosti 1360 km v hodině udělal se Zemí? Na Zemi vznikají hurikány o rychlosti 160 km v hodině. Tu považujeme za velmi nebezpečnou. Kdyby na Zemi vznikl vítr jako na Neptunu o rychlosti 1400 km v hodině, smetl by všechno na zemském povrchu a srovnal by nás se Zemí. Na obřím Neptunu není takový extrémní vítr nic zvláštního. Ale hned za prstenci Saturnu obíhá malý měsíc, na kterém je to podobné s deštěm. Tohle je Titan. Jehož běžný déšť by Zemi proměnil ve výbušnou ohnivou kouli. Je zatažený den a začíná menší bouře s deštěm. Tady na Zemi si vezmete deštník a považujete to za menší nepříjemnost. Ale tohle není Země. A není to obyčejný déšť. Jste na Titanu, malém měsíci Saturnu. A v tomto chemickém liáku byste na ochranu potřebovali víc než deštník. Pravidla pozemského počasí tady rozhodně neplatí. Ale Země a Titan se v mnohem podobají. Na Zemi máme pevný povrch, ochranou atmosféru a spoustu vody. Toto všechno umožňuje na naší planetě život. Nikde ve sluneční soustavě není nic podobného Zemi. Ale Titan se tomu blíží. Stejně jako Země má pevný povrch. A to není všechno. Atmosféra Titanu je velmi podobná Zemi. Obsahuje hlavně dusík, stejně jako zemská atmosféra. Je bohatá na organický materiál, stejně jako zemská atmosféra. Ale podobnost není shoda. Na Zemi je v atmosféře obrovská zásoba vody. Neustále se odpařuje a proměňuje se v déšť. Jako zde, na havajském ostrově Kauai. Dnes jsme na svahu Mount Waialeale, což je ta hora za námi zahalená do mraků. Naprší zde přes 12 metrů ročně.
Zemský vodní cyklus začíná, když teplý, vlhký oceánský vzduch stoupá, kondenzuje a tvoří mraky, z nichž nakonec padá déšť. Déšť spadne na zem a voda se vrátí zpátky do oceánu. A cyklus se opakuje. Když se voda odpařuje, absorbuje energii slunečního záření. Když vodní pára kondenzuje, uvolňuje tuto energii zpátky do atmosféry a tento přenos tepla zmírňuje povětrnostní podmínky. Voda na Zemi pohlcuje až 80% slunečního tepla. Pomáhá tak udržovat stálé teploty od rovníku až po pohly. Podle vědeckých teorií má Titan vodu nebo jinou tekutinu, která funguje podobným způsobem. V roce 2004, když NASA vyslala na Saturn sondu Cassini, našla důkazy, které tuto myšlenku podporují. Kdybyste byli na Titanu a rozhlédli se kolem sebe, viděli byste něco, co by vám přišlo povědomé. Viděli byste vysoké hory a údolí, jež vytvořila proudící tekutina. Když Cassini letěla kolem zamlženého Titanu, radar mapoval jeho povrch. Vědci viděli na povrchu kanály podobné řekám na Zemi. Některé dlouhé až 1400 kilometrů. První spolehlivý důkaz o tekutině na Titanu. Na povrchu Titanu jsou velké plochy tekutin. Nikde jinde ve sluneční soustavě mimo Zemi takové nejsou. Může voda, tekutina, jež vytváří zemské hory a údolí, vytvářet stejné útvary na povrchu Titanu? Nebo je to něco jiného? Problém je, že Titan je příliš daleko od Slunce. Kdyby šlo o vodu, byla by zmrzlá. Na Titanu je kolem minus 180 stupňů Celsia, takže na něm vše probíhá jinak než na Zemi. Protože je tam tak chladno, metan, který je na Zemi v plynném stavu, je na Titanu kapalný. Jedna záhada vyřešena. Ale i když je metan na povrchu Titanu kapalný, neznamená to, že je součástí povětrnostního cyklu stejně jako voda na Zemi. Jak můžeme vědět, že metan na Titanu zároveň prší z nebe? Odpověď je zahalená tajemstvím. Doslova. Titan je kompletně zahalený silnou mlhou smogových částic, jako za velmi, velmi špatného dne v Los Angeles. Navzdory mlze sonda Cassini znovu odhalila odpověď. Vidíme horní mraky a vidíme důkazy o dešti, protože mraky velmi strmě klesají. Domníváme se tak, že vidíme působení deště. Metanový déšť. Myslíme si, že na Titanu jsou metanové monzuny. Zřejmě tam čas od času vydatně prší, takže vznikají řeky a velké plochy tekutiny na povrchu. Snímky z radaru sondy odhalily na povrchu Titanu velká metanová moře. Když je na povrchu tekutý metan, třeba v jezeru, může se odpařovat a do atmosféry se dostává v plynném stavu. Takže existuje metanový cyklus mezi tekutým a plynným skupenstvím a mezi povrchem a atmosférou, jako povětrnostní cykly na Zemi. Ale metan je hořlavý plyn. Jak to, že Titan nehoří? Pro hoření je zapotřebí dvou věcí. Hořlavina, což je metan, ale také kyslík. A ten na Titanu není. Je to vlastně jedna velká nádrž paliva, ale bez kyslíku. Takže atmosféra je zcela stabilní. Kdyby bylo na Zemi dostatečně chladno a vytvořil by se metanový déšť? Kyslík v naší atmosféře by způsobil celosvětovou ohnivou bouři. Naštěstí pro nás se to nemůže stát. Metanový cyklus Titanu je nám zároveň blízký i vzdálený.
Titan je pro mě velmi zajímavý, protože veškeré látky jsou úplně jiné. A přesto tamní procesy vytvářejí podobnou krajinu, jaká je na Zemi. Titan dokazuje, že pokud jde o vesmírné počasí, zdání často klame. Na Jupiteru je všechno otázkou velikosti. Kdyby se velká rudá skvrna ocitla na Zemi, i naše nejhorší hurikány by vypadaly jako vánek. Toto je největší a nejstarší bouře ve sluneční soustavě. Nejslavnější jev na Jupiteru. Dokonce má i vlastní jméno. Velká rudá skvrna. Je dvakrát až třikrát větší než Země. Je to vlastně pramátí bouří. O velké rudé skvrně na jižní polokouli Jupiteru víme už více než 300 let. Když Galileo vynalezl teleskop, během pár desítek let lidé spatřili velkou rudou skvrnu. A je tam stále. Známá, přesto tajemná. Nikdo neví, jak velká rudá skvrna vznikla. Ale vědci konečně zkoumají, co je pod mraky Jupiteru, aby o této obrovské vesmírné bouři zjistili víc. Tato bouře je mocná. Její větry mají rychlost téměř 500 km v hodině a stoupá kilometry nad okolní mraky. Na Zemi máme bouře, které působí podobně, i když jsou menší a mírnější. Hurikány. Říká se jim také cyklony nebo tajfuny, podle toho, kde se tvoří. Jsou to naše nejničivější meteorologické jevy. Ale spojuje pozemské cyklony a velkou rudou skvrnu Jupiteru něco víc než vzdálená podobnost? Když se podíváme na hurikán z vesmíru, je to velký vír, je kulatý a rotuje. Víry Jupiteru se zdají být velké, kulaté, plné mraků a rotují, ale tady podobnost končí. Hurikán má vnitřní jádro, kterému se říká oko tropického cyklónu. Je to oblast velmi klidných větrů bez mraků. Obvykle má v průměru 10 až 20 kilometrů. Dál od oka je stěna oka. To jsou místa s oblačností a vydatným deštěm. Směrem ven je velká oblast stovek kilometrů s velmi silnými větry a velmi silnými dešti. Hurikány získávají sílu z tepla v oceánech. Ale Jupiter oceány nemá. A slunce není dost blízko, aby dodávalo energii bouři rozsahu velké rudé skvrny. Tak odkud bere sílu? Částečnou odpovědí je velikost Jupiteru. Je to největší planeta sluneční soustavy. Skoro tak velká, jako všechny ostatní planety dohromady. Tato hmota působí velmi silnou přitažlivou gravitaci, jež pod povrchem vytváří teplo, které stoupá na povrch. Dalším kouskem skládačky může být nadzvuková rychlost rotace na povrchu Jupiteru. I když je Jupiter mnohem větší než Země, jeho den trvá pouhých 10 hodin. Jinými slovy, otáčí se neuvěřitelně rychle. Je možné, že energie této rychlé rotace pohání velkou rudou skvrnu? Tato rychlá rotace je hybnou silou počasí. Mezi jednotlivými zeměpisnými šířkami dochází k deformacím. Ty spolu s velkým množstvím tepla, které vychází z nitra tohoto masivního tělesa, 290x většího než Země, způsobují velmi silné bouře. Bouře se na Jupiteru i Zemi otáčí v podobném spirálovém tvaru. Na Zemi je to způsobeno takzvanou Coriolisovou silou. Sedím na severním pólu. Chci hodit míč kamarádovi, který je v Los Angeles. Když míč hodím tímto směrem, tak díky zemské rotaci skončí spíš uprostřed Tichého oceánu, než v Los Angeles. Jakoby se jeho dráha odklonila doprava. Právě tohle způsobuje Coriolisova síla.
Působením této síly bouře na jižní polokouli Země rotují po směru hodinových ručiček. Ale je tady velký rozdíl mezi Zemí a Jupiterem. Velká rudá skvrna je na jižní polokouli Jupiteru a přesto rotuje proti směru hodinových ručiček. Je to způsobeno velmi mocnými větry. Působí tu tryskové proudy, které se pohybují opačně. Jako čep mezi dvěma dopravními pásy, které dodávají systému energii a rychlost. Složité tryskové proudy Jupiteru proměňují bouři v organizovaný chaos. Ale největší rozdíl mezi rudou skvrnou Jupiteru a našimi bouřemi je možná způsobený pevným povrchem Země. Když hurikán udeří na pevninu, velmi rychle se rozpadne. Když se přesunou nad pevninu nebo nad hory, chovají se úplně jinak, než když se vytvoří nad oceány. A hlavně nad teplými oceány, kde se hurikány projevují. Na Jupiteru žádný pevný povrch není. Nestojí jí v cestě žádné útvary. A velká rudá skvrna neustále rotuje, rotuje a rotuje. Vědci doufají, že díky studiu této bouře pochopí lépe naše počasí. Na Zemi je přesná předpověď počasí časově omezená. Na Jupiteru lze určit měsíce dopředu, kde rudá skvrna bude. Bylo by velmi cenné pochopit, proč je počasí na Zemi tak nevypočitatelné a proč je vývoj počasí na Jupiteru tak předvídatelný. Ať je počasí na Zemi předvídatelné nebo ne, nikdy není tak agresivní jako na Jupiteru. Máme štěstí. Protože kdybychom velkou rudou skvrnu zmenšili tak, aby se vešla na Zemi, byla by to katastrofa. Na Zemi máme hurikány 5. stupně. Tam jsou hurikány stupně 10. Nic by tady nezbylo. Vesmírné bouře jsou naprosto odlišné, ať se podíváme kamkoliv jinam v naší sluneční soustavě. Jsou jiné i na sousední Venuši. Říká se, že je to sesterská planeta. Podobnost naštěstí nezahrnuje počasí, jinak bychom se pěkně popálili. Venuše je sice náš nejbližší soused, ale její počasí se zásadně liší od našeho. Druhá planeta, nejbližší Slunci, je něco mezi toxickou skládkou a údolím smrti. A ještě hůř. Je to téměř planetární definice pekla. Teplota téměř 500 stupňů Celsia. Tlak na povrchu jako 800 metrů pod hladinou oceánu. A jako by to nestačilo, horní atmosféru Venuše dusí mraky kyseliny sírové a větry o rychlosti 400 km v hodině. Nejlépe si Venuši představíte, když si vlezete do rozpálené pece. Pokud jde o tlak, odpovídá hlubokému mořskému ponoru. Na Zemi se tomu nic nepodobá, je to velmi extrémní těleso. Na Venuši nelze žáru uniknout. Kdybyste na Venuši vytvořili zdroj tepla, masivní atmosféra by teplo unášela a šířila. Venuše září na nočním nebi, protože její husté mraky odrážejí téměř veškeré sluneční světlo, jež na ní dopadá. Dříve se vědci domnívali, že na Venuši jsou mírné teploty podobné Zemi. Když v roce 1962 prolétali kolem Venuše naše kosmické lodi, mysleli jsme, že tam najdeme teploty kolem 30 stupňů. Velice se mýlili. Na Venuši musí působit ještě něco dalšího, ale co? Proč se Venuše neochlazuje tak jako Země? Na Zemi dopadá sluneční světlo. Když dopadne na povrch, Země se zahřeje, ale kyslík a dusík v atmosféře nebrání úniku tepla. Když se teplo uvolní, projde atmosférou, opustí ji a pokračuje do vesmíru. Jenže na Venuši je atmosféra z 97% tvořena oxidem uhličitým. To dává nový význam pojmu skleníkový efekt. Povrch se velmi obtížně zbavuje energie. Atmosféra se tedy extrémně zahřívá, vyskytuje-li se v ní skleníkový plyn. Ale proč je v atmosféře Venuše, na rozdíl od Země, tolik oxidu uhličitého? Planety mají hodně společného,
Říká se jim sesterské. Jsou skoro stejně velké, mají zhruba stejné množství uhlíku a před miliardami let měly obě hodně vody. Ale kdysi dávno se jejich cesty záhadně rozdělily. Na Zemi voda dala vzniknout život. Země má většinu uhlíku ve formách života, ve stromech, v živočišné říši. Ale kdybychom vzali všechen uhlík z hornin blízko povrchu a spálili ho, nebo jinak uvolnili, vznikla by atmosféra podobná Venuši. Venuše je velmi blízko Slunci a kvůli žáru si neudržela vodu. Odpařila se do atmosféry, pohltila teplo ze Slunce a vytvořila nepřetržitý skleníkový efekt. Vodní molekuly v atmosféře byly vystaveny ultrafialovým slunečním paprskům a rozpadly se. Vědci si neuvědomovali dopad skleníkového efektu, dokud jsme neproletěli kolem Venuše a neviděli tohle úžasné místo, kde je 500 stupňů Celsia. Toto zjištění si vyžádalo několik nevydařených misí na Venuši. Od 60. let vysílali Spojené státy i Sovětský svaz sondy k planetě i na její povrch. Ale Venuše je velmi rychle spálila. V roce 1981 sovětský přistávací modul Venera 13 překonal rekord v přežití na povrchu Venuše. 2 hodiny a 7 minut. Povedlo se mu vyfotografovat povrch a odebrat vzorky, ještě než ho přemohl žár. Všude kolem vás je 500 stupňů Celsia. Za velmi krátkou dobu vás to usmaží. Vědci doufají, že jednou vyšlou na Venuši sondu, která odolá těmto pekelným podmínkám. Pomůže nám potvrdit teorii o tom, kde se vývoj planety pokazil. Protože kdyby byly okolnosti jen trochu jiné, naše sesterská planeta by byla naše dvojče. Když přijdeme o náš atmosférický štít, ocitneme se v pekle. Při teplotě 200 stupňů by se objevil dusivý kouř. Při 500 stupních by planeta působením kyslíku začala hořet. Oceány by se odpařily a uhlík v horninách na mořském dně by se začal uvolňovat. Během milionů let by se vrátil zpět do atmosféry. Kdybyste se pak vrátili na Zemi, našli byste planetu velmi podobnou Venuši. K této drastické změně máme velmi daleko, ale je velmi poučné sledovat sesterskou planetu Země, jejíž vývoj byl tak odlišný. Vesmírné síly proměnily Venuši v planetární gril. Ale v tomto agresivním a bouřlivém světě vytvořili čas a živli jednu z nejsilnějších bouří, jaké kdy byly zaznamenány. Vítejte na Saturnu. Blesky protínají oblohu. Tento agresivní povětrnostní systém je větší než celé Spojené státy a bičuje atmosféru nejsilnějšími blesky, jaké kdy byly pozorovány. Jenže tyto blesky nejsou vidět. Blesky totiž elektrizují oblohu. Nad Saturnem. Navzdory jejich drsné síle je vědci nemohou vidět. Částečně proto, že prstence Saturnu jsou příliš jasné. Prstence jsou tak jasné, že kdybyste byli na odvrácené straně Saturnu, bylo by tam mnohem jasněji než na Zemi za úplňku. Ale Saturn své blesky skrývá pod hustými, dusivými amoniakovými mraky. Blesky se projevují asi 100 kilometrů pod nimi, proto záblesky nejsou vidět. Ale přesto zde jsou. Vědci to vědí, protože je slyšeli. Detektory rádiových vln orbitální sondy Cassini zachytily zvuk blesků na Saturnu.
Slyšeli jsme rušivé efekty blesků, jako bychom poslouchali autorádio v bouřce tady na Zemi. Tyto rušivé signály odhalují sílu blesků, které nevidíme. Můžete změřit energii těchto rádiových vln a porovnat ji s energií, které vaše rádio přijímá, když je bouře na Zemi. Ty na Saturnu jsou velké, jsou velmi silné, asi 100krát silnější. Blesky na Zemi mohou vědcům pomoci pochopit, jak fungují bouře. Na Saturnu. Stoupavé proudy v pozemských bouřkových mracích, stejně jako na Saturnu, vytvářejí vodní kapky výš, kde zmrznou. Ledové krystaly se o sebe třou. Tím se nabíjejí kladně a jsou přitahovány záporně nabitými kapkami vody ze spodní vrstvy mraku. Tím se připravuje prostředí pro silné uvolnění energie. Když se náboj v mraku v takovém rozsahu oddělí, vzniká napětí, které někteří vědci odhadují až na 100 milionů voltů. Ty pak mrak musí uvolnit výbojem s obrovskou energií. Na Saturnu se to samé odehrává ještě v mnohem větším měřítku. Blesky jsou zde 100krát silnější než na Zemi. To odpovídá neuvěřitelnému elektrickému napětí 10 miliard voltů. Bouře na jižní polokouli Saturnu mají dosah tisíce kilometrů a mohou trvat až měsíc. Ale vědci si nejsou jistí, proč jsou bouře na Saturnu větší a trvají déle. Na vině je možná přesycená atmosféra Saturnu. Zřejmě proto, že je v atmosféře Saturnu mnohem víc vody, jsou tam bouře silnější. Víc kapek vody znamená větší tření. A to znamená větší blesky. Ale i energie vycházející z planety možná také přispívá k síle bouří na Saturnu. Zjistili jsme, že blesky vznikají na Saturnu tam, kde jsou větry nejpomalejší. Hluboko v atmosféře najdete stejné větry jako ve vyšší vrstvě. Na tomto místě může energie proniknout do vyšší atmosféry, aniž by se rozptýlila, a umožňuje tak vznik bouřkových systémů. Atmosféra Země takhle nefunguje. I když jsou naše bouře zuřivé, nedají se srovnávat s bouřemi na Saturnu. I mírná bouře na Saturnu by nás zcela zdevastovala. Bouře typická pro Saturn by pokryla celou Severní Ameriku a přinesla by velmi silný vítr a déšť. K tomu na Zemi nikdy nemůže dojít. Extrémní bouře Saturnu dokazují, že naši planetární sousedé mají mnohem zběsilejší počasí než my. Ale fyzikální zákony, které vytvářejí bouře na Saturnu, jsou tytéž, které řídí naše počasí. Masivní prachové bouře, neutuchající vítr, zabijácké blesky, mocné hurikány a spalující žár. Když zjistíme víc o extrémním počasí v jiných světech, lépe pochopíme, jak funguje naše nepředvídatelná planeta. A čemu budeme čelit, pokud se vydáme na ostatní planety a postavíme se jejich vesmírným bouřím. Jak jednou zanikne náš vesmír? Rozpadne se na kusy v jasném záblesku? Zhroutí se do sebe? Nebo pomalu zmrzne? Vědci si představují nepředstavitelné a přicházejí s několika divokými teoriemi o konci toho všeho. Toto je zánik vesmíru. Zánik vesmíru. V nejvzdálenějších částech vesmíru probíhá souboj.
Nikdo jej nemůže vidět, ale vědci jsou si jistí jeho existencí i faktem, že jeho výsledek bude nemilosrdný. Vesmír se blíží svému konci. Bude to trvat miliardy let, ale není úniku. Zjistit, jak to všechno skončí, je výzvou pro astrofyziky na celém světě. Míří na hvězdy nejvyspělejšími přístroji, aby odhalili tajemství našeho konce. Možnosti jsou děsivé. Podle jednoho scénáře gravitace vtáhne vesmír do sebe sama, podobně jako je vypuštěn vzduch z nafouklého balonu. Vesmír se vrátí do své původní velikosti. To je velký krach. Vesmír skončí jako obrovská ohnivá koule, protože se všechna hmota zhroutí do sebe. Bude to pěkně dramatické. Pak je zde tepelná smrt. Vesmír expanduje, dokud nevyhoří jaderné pece, které pohánějí všechny hvězdy. Vesmír bude postupně chladnout, až zanikne. Druhá možnost je vlastně poněkud smutná. Vesmír se bude pořád zvětšovat a zvětšovat a prostě se z něj bude stávat stále chladnější a opuštěnější místo, protože se díky expanzi budou vzdalovat naši sousedé, až prostě skončíme jako oddělené, izolované společenství hvězd a galaxií. Poté může opět dojít k mnohem okázalejšímu konci, kdy je vše roztrháno na kousky do posledního atomu. Uvažujte o tom jako o balonu, ve kterém je příliš mnoho vzduchu. Bouchne. Je to mnohem dramatičtější než tepelná smrt a úplně stejně osudové jako velký krach. Vesmír pokračuje v rozšiřování v čím dál rychlejším tempu. Ve skutečnosti je to tempo tak velké, že dokonce i prostoročasové uspořádání nemůže udržet vesmír pohromadě. Avšak konec přichází a bude to dramatický závěr. Aby vědci pochopili, jak to všechno může skončit, obracej se k počátku. Řešení záhady začíná tady v observatoři na Mount Wilson, která se zvedá nad Pasadenou v Kalifornii. Edwin Hubble učinil v roce 1929 zvláštní objev, když se díval skrz teleskop, který byl později označen za největší teleskop na světě. Vesmír se rozpíná. Hubbleův objev vedl k úplně novému pohledu na vesmír. Bylo to dynamické prostředí, které se vyvíjelo. Měnilo se v čase. To bylo odlišné od představy, kterou měli lidé o kosmologii předtím. V době před Hubblem vědci říkali, že je vesmír statický a neměnný. Hubbleův objev o rozpínání vesmíru znamenal, že zde musel být i počátek vesmíru. Počátek. To je přivedlo k úvaze. Co když pustíme příběh pospátku a najdeme okamžik, ve kterém to všechno začalo? A tak vznikl pojem velkého třesku. Velký třesk. Ten zlomek vteřiny, kdy výbuchem bodu menšího než atom vznikl vesmír a všechno v něm. Jedna častá mylná představa o velkém třesku je, že můžeme identifikovat místo v kosmu, kde k němu došlo. Ve skutečnosti je vhodnější uvažovat o velkém třesku jako o současně probíhajícím stvoření všude ve vesmíru, který potom pokračuje v rozpínání až do dnešního dne. Vědci teoretizují, že v okamžiku velkého třesku byly vytvořeny první malé částečky hmoty zvané kvarky. Srážely se spolu a vytvářely tak stavební bloky vesmíru. Pluli v husté mlze horké plazmy po asi 400 tisíc let. Gravitace, která vznikla také při velkém třesku, přitahovala částečky k sobě. Nakonec vznikly první hvězdy a rozsvítily vesmír. Teorie velkého třesku je velmi důležitou teorií. Co přesně se stalo v okamžiku velkého třesku je něco, na čem stále pracujeme. Vlastně tomu moc nerozumíme.
Pokud se vesmír rozpíná od dob velkého třesku, musí věci uvážit i fakt, že jednoho dne tento proces skončí. Otázka je, jak? Nejsamozřejmější odpověď počítá s gravitací. Co stoupá nahoru, musí zase sestoupit. Hvězdy a galaxie a všechno ostatní by mohlo změnit směr. Vesmír by se zhroutil ve velkém krachu. Vezmi ten vršek a vidíš to druhé držadlo a prostě je odtrhni od sebe. Modelová raketa nabízí vodítko k tomu, jak by fungoval velký krach. Raketa je jako vesmír rozpínající se po velkém třesku. Původní třesk dovoluje raketě překonat tah gravitace. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Zášlech motoru umožňuje raketě opustit odpalovací rampu. Ta zrychluje do atmosféry a uvolňuje se na okamžik ze sevření gravitace. Zdá se, jako by její stoupání nemělo nikdy skončit. Zemská přitažlivost ale nedovolí, aby tohle pokračovalo do nekonečna. Nakonec, když je palivo vyčerpáno, raketa se vznese o pár stop nahoru, zastaví se a je přitahována zpět k Zemi. Tohle by se stalo při velkém krachu. Celý vesmír je nakonec přitahován zpět ke své odpalovací rampě. Vesmír sám o sobě má svou vlastní hybnost, svou vlastní energii, rozpíná se. Ale nakonec dojde na okamžik, kdy asi vesmír přestane v tomto pohybu, stejně jako ta raketa, kterou jsme viděli, a musí spadnout zpátky do sebe a zhroutit se pod tíhou své vlastní gravitace. V tomto scénáři by se vesmír mohl vrátit do své původní podoby před velkým třeskem. Připravil by tak půdu pro nekonečnou houpačku stvoření a destrukce. Teorie velkého krachu se posunula na vedlejší kolej. Kosmologové zjistili, že musí existovat jistá forma energie, která zabraňuje vesmíru v kolapsu. Existence takové síly vede k novým teoriím na téma, z čeho je vesmír složen a jak by mohl zaniknout. Důkazy o tom, jak to může skončit, jsou k nalezení v některých mohutných a záhadných jevech v kosmu. V černých dírách. Předpovídání zániku vesmíru představuje využití některých z nejvyspělejších technologií, jaké člověk zná. Na nepřístupné sopce na ostrově Havaj monitorují astronomové souboj ve vesmíru, který způsobí zánik vesmíru. V nadmořské výšce téměř 14 000 stop přibližují Keckovy teleskopy astronomy z celého světa k vesmíru a umožňují jim jasnější pohled na kosmos. Přicházejí sem, protože daleko od světel měst a co nejvýš nad znečištěným ovzduším Země pracují teleskopy nejlépe. Práce zde je kvůli náročným podmínkám těžká. Pro vědce, kteří se honí za velkými záhadami tam nahoře, je to ale ráj. Tak tohle je pozoruhodná lokalita. Vzduch je samozřejmě velmi řídký, je extrémně těžké zde pracovat. Tyhle teleskopy jsou ale neuvěřitelně výkonné. My jsme ambiciozní astronomové, nestačí se nám prostě jen tak dívat na snadný objekt. Usilovně se snažíme dívat se na ty nejvzdálenější objekty, které nám vyprávějí o vesmíru, když byl ještě velmi mladý. Zde pracují astronomové jako Richard Ellis na problému, který naprosto pohlcuje kosmology od dob Edwina Hubblea. Vědí, že se vesmír rozpíná, co ale nevědí je, jak rychle. Bude těžké přesně předpovědět, jakým způsobem vesmír zanikne, dokud nevyřeší tuto záhadu. Odpovědi leží v minulosti. Co jsme zkoumali teď, na co jsem se zaměřil, byly Vehicles 12. OK, to je správná hvězda. Teď lépe zaostřete. Astronom jako já využívá pozemní teleskop jako stroj času. Díváme se zpátky v čase, abychom studovali vzdálené galaxie, které vidíme tak, jak vypadaly před dávnou dobou.
Richard Ellis a vědci jako on zaměřují své teleskopy na světla z minulosti. Setkávají se s věcmi, které potvrzují dlouholeté teorie o kosmu pozorováním objektů, které bylo možno spatřit díky technologiím teprve nedávno. Co astronomové zjišťují, je zvlášť jedna z Einsteinových prognóz, může zodpovídat za zdrcující zánik vesmíru. Einstein řekl, že ve vesmíru musí být víc hmoty, než vůbec můžeme vidět. Předpověděl, že existují místa s neviditelnou supergravitací, ze kterých nebude schopné uniknout ani světlo. V jedné ze vzdálených galaxií odhalili astronomové silný zdroj rentgenových paprsků z něčeho, co nebylo možné vidět. Bylo to souhvězdí Cygnus a nevydávalo to žádné světlo, ale něco tam bylo. Cokoliv vyzařovalo tyto rentgenové paprsky, mělo hmotu 7x větší než naše Slunce. Neexistovalo proto pojmenování a tak to nazvali černá díra. Černé díry nabízejí vědcům analogii k tomu, jak pracuje teorie velkého krachu. Když určitým hvězdám vyhoří palivo, zhroutí se do sebe v mnohem menší a hustější hmotu, která přitahuje víc a víc hmoty zrovna jako velký krach. Vliv gravitace je tak mocný, že cokoliv se dostane do blízkosti černé díry, bude navždy chyceno v pasti. Dokonce ani světlo nemůže uniknout. Představa, že něco neviditelného je pozorovatelné a nabízí pohled na náš definitivní zánik, je deprimující, šokující. Tahle černá plachta představuje vesmír. A vesmír je relativně plochý. Ale když vložíte masivní objekt do vesmíru, skřiví se. Tohle je pence. A všimněte si, jak vstoupí na opravdu krásně okrouhlou oběžnou dráhu. V podstatě ji černá díra zachytila do oběžné dráhy kolem sebe sama. Tato oběžná dráha se stává okrouhlejší, čím blíž se nachází. A nyní pence konečně zmizí, vstoupí do černé díry. Naše Slunce deformuje vesmír podobně jako černá díra. Ve srovnání s ní je to ale kosmický troškař. Gravitace našeho Slunce je mnohem slabší. Země a všechny její sousední planety jsou zachyceny jeho přitažlivostí, ta je ale tak jemná, že zůstávají na oběžné dráze bez toho, aby byly vtaženy do Slunce. Hmota černé díry může být milionkrát větší než ta sluneční. Nebo i větší. Způsobuje obrovskou deformaci vesmíru kolem sebe tím, že pohlcuje vše, co se dostane do její blízkosti. Taková černá díra deformuje vesmír kolem sebe. A tak, když se nějaký materiál dostane do její blízkosti, je vtažen dovnitř a je navždy v pasti. Jedna věc, kterou můžete říct, je, co když se nakonec náš vesmír zhroutí do sebe? Co když je nakonec ve vesmíru dostatek hmoty, aby gravitačně zastavila vesmír v jeho zhroucení do jedné velké černé díry? Pak bychom skončili u velké singularity. Z jedné jsme vzešli a mohli bychom v jedné skončit. A to je jedna z možností, jak na to nahlížet ve velkém makroskopickém měřítku. Tyto černé díry, jejich fyzika, je svým způsobem velmi podobná tomu, jak vznikl vesmír. A tak to může být způsob, jakým zanikneme. Černé díry existují v izolovaných oblastech po celém vesmíru. Gravitační přitažlivost černých děr je slabší verze síly, která by mohla zapříčinit, že se vesmír zhroutí. Tato síla je temná hmota a temná hmota je to, co vědci často označují jako vesmírné lepidlo. Ahoj, Matthew. Ahoj. Tak pojďme dělat trochu té kosmologie. Temná hmota přitahuje další objekty, přičemž její gravitační přitažlivost je pozitivní síla. Existuje jiná síla jako protipol gravitace, a to temná energie. Temná energie. Úplně nerozumíme tomu, co to je, ale je to negativní odpudivý efekt, který tlačí galaxie od sebe. Vír v názorné ukázce Richarda Ellise představuje gravitační sílu temné hmoty. Zelené barvivo, které je vypuštěno ze stříkačky, ukazuje, jak se vesmírný materiál propadá pod vlivem síly temné hmoty.
Přítomnost temné hmoty působí jako středobod pro plyn ve vesmíru, čímž udržuje systém pohromadě. Takto se při vesmírném rozpínání vyvinula mléčná dráha. Malé částečky se postupně spojovaly ve velké, pozitivní konstruktivní síla gravitace. Nyní, pokud by toto byla jediná síla ve vesmíru a vesmír by v určitém momentu v budoucnosti zastavil své rozpínání a nakonec by vesmír zastavil proces hroucení, gravitace by nakonec zastavila rozpínání tím, že by jej přivedla zpět dohromady ve velkém krachu. Tato temná hmota je zodpovědná za tvorbu galaxií v určitém omezeném množství času. Jestliže bychom museli spoléhat na gravitaci atomové hmoty při vytváření galaxií, nikam bychom se nedostali, dnes bychom neexistovali a nemohli bychom klást tyto otázky. Protože gravitace nemá dostatek času, aby stlačila atomovou hmotu, o které víme, že ve vesmíru existuje. Takže temná hmota musí existovat také, aby pomohla tomuto procesu. Vesmír dosud pokračuje v rozpínání a nejeví žádné známky hroucení. To naznačuje, že protichůdná síla temné energie by mohla být silnější než temná hmota. Abychom ale zjistili pravdu, bude to chtít vědeckou detektivní práci. Klíč k řešení hledají u jedněch z nejmocnějších sil ve vesmíru. Studujeme explodující hvězdy, abychom zjistili, zda nám mohou říct, jakou měrou se vesmír rozpíná. Tohle jsou výbuchy hvězd na konci jejich života, ne nepodobné našemu Slunci. Palivo, které mají tyto hvězdy ve svém středu, je spotřebované. Hvězda se zhroutí, vnější část se rozpíná a hvězda se stává čímsi, co nazýváme bílý trpaslík. Bílí trpaslíci mají někdy ve svém okolí další hvězdy, které kolem nich obíhají. Souputníka. Může dojít k masivní explozi, když úlomky této obíhající hvězdy dopadnou na bílého trpaslíka a způsobí tak ve vesmíru velkolepý ohňostroj. Vědci považují vybuchující hvězdy neboli supernovy, jako jsou na těchto obrázcích získaných z Hubbleova teleskopu, za spolehlivé ukazatele rychlosti rozpínání vesmíru. Jejich rychlé a jasné exploze umožňují vědcům sledovat rozpínání vesmíru a dávají jim k dispozici způsob, jak měřit jeho rychlost. V podstatě se bílí trpaslíci stávají nukleárními bombami. Exploze je provázena určitým množstvím záření a trvá po určitou dobu. Trvá nějaký čas, než se tato záře rozptýlí. Jsou to v podstatě normální svíčky. Kterákoliv z nich bude vypadat stejně bez ohledu na to, kde se ve vesmíru nachází. Astronomové měří vzdálenost a rychlost těchto vybuchujících hvězd podle množství červeného světla, které vysílají. Čím rychleji se taková hvězda od nás vzdaluje, tím červenější se jeví její světlo. Když studujeme spektrum supernovy, dostáváme ukazatele jejího chemického složení, známé rychlosti, když se obal supernovy rozpíná následkem původní exploze. Máme k dispozici hodně fyzikálních vlastností, které můžeme u jednotlivých událostí sledovat. Míra rozpínání galaxií, které obsahují hvězdy jako supernova, může být použita pro interpretaci faktu, jak se zbytek vesmíru rozpíná. Víme to, protože umíme porovnat rychlosti galaxií s jejich vzdálenostmi. To jsou vodítka, která vedou astronomy k odpovědi na otázku, jak brzy změní vesmír směr a zhroutí se zpátky do sebe ve velkém krachu. Tato informace by ale mohla vést k naprosto odlišnému závěru. Doktor Ellis hledá vodítka v Keckově observatoři na Havaji. Zatímco teleskop je umístěn na vrcholu Velké sopky, on je v promítací síni v jiné části ostrova. Údaje z mise, Johane. V červené části, myslím. V tu samou dobu je Johan Rechard na Kalifornském technologickém institutu v Pasadeně a hodnotí světlo přicházející ze vzdálené galaxie, které zachytil Keckův teleskop na Havaji. Dívá se, zda jsou některé částice přicházející z galaxie v červeném spektru a zda se vzdalují. Můžeme to interpretovat jako rychlost, jakou se galaxie od nás vzdaluje. Opravdu můžeme vysvětlit, jak se vesmír chová, jak se rozpíná. Vysvětlení červeného posunu je základním kamenem v pátrání po vysvětlení zániku vesmíru.
Jasnější popis vesmíru, který byl možný až v posledních letech, vedl kosmology k závěru, že je červený posun vzdálených galaxií větší, než se předpokládalo. To je překvapující. Nejen, že se vesmír rozpíná, ale také zrychluje. Nic v pozorovatelném kosmu nemohlo zdůvodnit zrychlování vesmíru. A přece se údaje zdají nevyvratitelné. To musí znamenat, že nějaká neviditelná síla pracuje proti gravitaci. Kosmologové přišli s názvem temná energie. Takže když byl vesmír mladý, gravitace byla nejdominantnější silou. A tak to, co vidíme zde, jsou galaxie reprezentované částečkami na povrchu vody, přitahované k sobě gravitací. A poenta? Před zhruba 7 miliardami let byly temná energie a gravitace dost dobře v rovnováze. Vesmír ale pokračuje v rozpínání, jeho hustota klesá a temná energie tak získává převahu. A hle, vesmír začíná zrychlovat. Temná energie je teď dominantním objektem ve vesmíru. Takže vesmír se vydal na svou cestu s určitým množstvím energie. Zkoušíme pochopit, kolik energie tam je. A víme, že vesmír se rozpíná, protože se pohybuje vně v čase. Také víme, že rozpínání vesmíru se zrychluje. Co nevíme je, zda toto zrychlení zase zpomalí. Stále se pokoušíme tomuhle porozumět, takže pro pochopení konce vesmíru musíme vědět, kolik energie tam je, kolik hmoty tam je. Minulost vesmíru spočívá opravdu v boji mezi temnou hmotou a temnou energií. Tyto dvě síly stojí proti sobě. A tak jak minulost vesmíru, tak jeho konečný osud jsou skutečně utkání mezi těmito dvěma silami. Teorie velkého krachu byla výsledkem vědeckého výkladu, že je temná hmota dominantní silou. Astronomové ale mají nyní podezření, že by mohla být temná energie mnohem silnější. Pokud ano, zánik by mohl být dramatický a divoký. Roztrhá na kusy sluneční soustavy, roztrhá hvězdy. A nakonec zesílí tak, že roztrhá na kusy hmotu samu, zpřetrhá vazby, roztrhá atomy a zredukuje všechno na elementární částice. A to je konec vesmíru. Souboj mezi temnou hmotou, silou, která udržuje vesmír pohromadě, a temnou energií, silou, která usiluje o jeho roztrhání, přivedl vesmír na cestu k destrukci. Pokud zvítězí temná hmota, vesmír se může zhroutit. Pokud bude kosmu vládnout temná energie, mohl by se roztrhat na kusy. Rozpínání zesiluje tolik, že trhá na kousky celý vesmír. Bude to zvláštní hříčka osudu. Temná energie, síla, která pohání hmotu, aby vytvořila velkolepý vesmír, ji nadále tlačí ven a žene ji k zániku. Abychom zjistili, zda bude temná energie ve skutečnosti vítězem souboje, musí vědci nejprve vědět, jak rychle vlastně vesmír expanduje. Nejvýznačnějším rysem vesmíru je, že se rozpíná. Galaxie se od sebe vzájemně vzdalují. Když se podíváte na noční oblohu, uvidíte vzdálené hvězdy, galaxie, zhluky galaxií, všechny pozorovatelné teleskopy a všechny se nám vzdalují. Můžeme to ilustrovat na tomto balonu, když jej nafoukneme. Vidíme, že každá tečka namalovaná na tomto černém balonu, podobném noční obloze, se vzdaluje od všech ostatních. Je zde ale ještě něco jiného, co víme o vesmíru, něco jiného, co víme o rozpínání. A to, že se proces rozpínání zrychluje, vesmír akceleruje, velikost vesmíru se zvětšuje rychleji a rychleji. Co ale nevíme je, jak rychle akceleruje. Pokud ale akceleruje dostatečně rychle, pak by se mohlo stát něco dramatického. Vesmír by mohl skončit roztrháním sebe sama ve velkém rozervání. Perfektní. Skvělý, že si to dal dohromady. Takže tohle je obří verze ukázky, kterou dělám při hodině. Doktor Robert Caldwell dělá tady na Zemi pokus, aby ukázal, jak temná energie ovlivňuje zrychlování vesmíru.
Používá přitom na autě připevněnou paintballovou zbraň. Jo, a v podstatě si myslím, že bychom to mohli nastavit v jakémkoliv úhlu chceš. Co si o to myslíš? Jo, myslím, že víc k zemi to je nejlepší, tak můžeme zaznamenat každý jednotlivý výstřel, tak to bude dobré. Fajn, tak to zkusme. Posílá auto ze svahu na volnoběh. Zemská přitažlivost táhne auto dolů z kopce, což je podobné tomu, jak temná energie pohání vesmír vně, čímž způsobuje jeho rozpínání. Gravitace táhne auto dopředu čím dál rychleji. Výstřely barví zem v pravidelných vteřinových intervalech. Caldwell měří vzdálenost mezi barevnými tečkami, aby mohl spočítat, jak moc auto zrychlovalo. Použije údaje z tohoto experimentu, aby pochopil vztah mezi sílou gravitace a sílou temné energie v kosmu. Začali jsme uvažovat o velkém rozervání, když jsme objevili, že se rozpínání vesmíru zrychluje. Stupeň zrychlení neznáme. A to je předmětem obrovského úsilí dnešních astronomů, aby se pokusili přesně spočítat, jak moc rychlost rozpínání narůstá, jak se vesmír v minulosti do detailu vyvíjel. A pokud na tomto založíme naše závěry, jakou má vývoj vesmíru budoucnost. Přesně se neví, jak rychle akceleruje. Existují nějaké důkazy, že akcelerace překročila určitou mez. Za touto mezí může dojít k nekontrolovatelnému jevu, který by roztrhl vesmír na kusy. Jak to vypadá? Fantasticky. Myslím, že máme pár dobrých údajů. Bezva. Co kdybychom to změřili? Skvělý. Dám ti tenhle konec. Dobrá? Já vezmu tohle. 5, stop, 8, 8,5 palce. Cílem tohoto paintballového experimentu je objevit paralely mezi autem poháněným neviditelnou silou gravitace a akcelerujícím vesmírem. Jsem rád, že jsme měli dlouhé pásmo, protože ten interval byl opravdu velký. V průběhu několika měření vzdálenost mezi vyznačenými tečkami narostla téměř 7x. Pokud by bylo auto ve vesmíru, pohybovalo by se při tomto průběhu rychlostí větší než 100 mil za hodinu během minuty. A přes 1000 mil za hodinu během 10 minut. Teď se zvětšují. Tady to dělá 42,5 stopy. 42,5, dobře. Otázkou pro Roberta Caldwella je, zda ke stejnému druhu zvětšování a akcelerace dochází i na vesmírné úrovni. Z čeho jsou ty kapsle vyrobené? Z plastu nebo tak? Z želatiny. Aha, je to všechno biologicky odbouratelné, takže bys je vlastně mohl sníst, kdybys chtěl. Tady to jsou údaje, které jsem s Erikem získal. Narůstající vzdálenost, kterou urazilo auto jako funkce času. A to je krásné. To je ten pěkný parabolický tvar. To je přesně to, co se očekává u zrychlujícího tělesa. A tady máme další kalkulaci, na které počítám akceleraci vesmíru. Výpočty Roberta Caldwella ukazují, že síly na Zemi jsou podobné těm ve vesmíru. Tato ukázka nám potom dává tušit, jak dramatická je rychlost expanze, která, jak se zdá, probíhá v kosmu. Od oka mohlo by být těžké zhodnotit, jak moc to sedne. Ale můžu říct, že hodnota statistických dat ukazuje, že akcelerující vesmír velmi dobře odpovídá těmto údajům. Kdyby vesmír, podobně jako auto, průběžně zrychloval, pak by mohl ode dneška za miliardy let sám sebe roztrhat. Všechny ty vzdálené hvězdy a galaxie by byly odtrženy od sebe. Byly by odtržené od nás. Ale navíc, nebudeme mít čas vychladnout a zůstat osamělí. Bude to vlastně pěkně vzrušující a dramatické a divoké. Hvězdy jsou roztrhané, planety jsou roztrhané a dokonce i atomy jsou na kusy, než vesmír úplně zanikne. Nestane se to nejméně dalších 50 miliard let, přesto je to ale pro vesmír velmi zajímavý konec. Jak by vypadaly trhající se atomy? Věci jako například kávový šálek jsou pevné. Atomy se vzájemně propojují, aby vytvořili něco, co udrží kapučíno bez toho, aby prosákla jediná kapka. Přiblížme si hrníček, jako bychom pluli vesmírem přes molekuly až dovnitř atomů.
Pevný hrníček není nic víc než struktura atomových částic, které se provázaly, aby se staly hmotou. Pokud by se měly tyto částice rozdělit, vazby, které drží hrníček pohromadě, by přestaly fungovat. Takové atomy už by netvořily molekuly. Spoje mezi maličkými částicemi se rozpadnou. Hmota ve formě tohoto hrníčku zaniká. Rozpadá se, přestane existovat. To je ten dramatický konec, který Robert Caldwell předpovídá vesmíru. Kdybyste stáli na Zemi nebo nějaké jiné planetě, která by v tom okamžiku ještě existovala, viděli byste něco, co vypadá jako temná zeď, která se k vám přibližuje. A jak by se tato temná zeď přibližovala, mizely by hvězdy, galaxie a nakonec by ta temná zeď obklopila vaši planetu. A velmi brzy na to by se roztrhaly sami atomy a je to. Zeď temnoty se smrskne do jednoho bodu a to je konec vesmíru. Podle Roberta Caldwella je tento okamžik ještě miliardy let před námi. To jim dává moře času ke zpřesnění jejich výzkumu. Určitým způsobem je to jako detektivka. Snažíme se zjistit, co je viníkem, respektive kdo je viníkem zodpovědným za vesmírnou akceleraci. Domníváme se, že známe jeho jméno. Nazýváme to temnou energií, ale neznáme modus operandi. Nevíme přesně, jak pracuje. A je potřeba více informací. Víc informací o fyzice v pozadí temné energie. Chceme vědět přesně, co dělá a co přesně ji tvoří. A až budeme znát odpovědi na tyhle otázky, budeme schopni přesně zjistit, jaký osud čeká vesmír. Velké rozervání je jedna teorie. Hubbleův teleskop obíhá těsně nad zemskou atmosférou a dívá se hluboko do vesmíru. Dává vědcům vodítka k méně divokému, ale stejně nevyhnutelnému konci vesmíru. Vědci nyní říkají, že se vesmír rozpíná a že v závislosti na rychlosti akcelerace by mohl skončit velkým rozerváním, kdy se vše roztrhá na kusy. Je také možné, že bude pokračovat v rozpínání, ale v pomalejším tempu. Vesmír by se neroztrhl, ale stal by se temným, chladným a bez života. Pokud se temná energie ukáže být konstantou, konstantním objektem vesmíru a bude pokračovat na stejné úrovni jako nyní, vesmír bude expandovat na věky a bude to, myslím, velmi smutný stav. Na konci prostě vychladne, všechno schladne. Důkazy pro tepelnou smrt a pro všechny teorie o konci vesmíru z části přicházejí z Hubbleova vesmírného teleskopu. Obíhá Zemi od roku 1990 a má nerušený výhled do kosmu. Pozoruhodné obrazy, které vysílá zpět na Zem, jsou úžasně čisté a detailní. A díky Hubblemu mohou vědci činit lepší předpovědi o konci vesmíru. Takže zde máme příklad velmi hlubokého pole, které zachytil Hubbleův vesmírný teleskop, který doslova namíříte na určitý region ve vesmíru. A kdybyste se na to podívali ze Země předtím, než použijete Hubbleův teleskop, bylo by to všechno doslova téměř velikosti poštovní známky. A tak náhle první Hubbleho hluboké pole, které kdy bylo pozorováno, zahrnovalo 4000 galaxií, které vypadaly úplně jako galaxie tady, které dosud nikdy nebyly viditelné ze Země. Obrovská síla. Každá z těchto šmouch je sama o sobě další galaxie. Každá z těchto galaxií pojímá asi 100 miliard hvězd. Astronomové horlivě očekávají obrazy z Hubbleho. Každý je přivádí blíž k vyřešení záhady o osudu vesmíru. Prostřednictvím počítačového zpracování obrázků a rozlišení snímků, které byly pořízeny během různých nocí, můžeme odstranit ostatní galaxie na obrázku a zůstane nám jen tahle skvrna. Jeví se nám jako nic, ale je to supernova. A to je objekt, který nemohl být před vypuštěním Hubbleova vesmírného teleskopu nikdy objeven. Hubble vidí víc než jen hvězdy a galaxie. Mohl by třeba sledovat jednu z klíčových složek kosmu, neviditelnou složku, která by mohla zbrzdit působení temné energie a způsobit tepelnou smrt, temnou hmotu. Vědci mluví o temné hmotě jako o substanci, která udržuje vesmír pohromadě a mohla by zabránit velkému rozervání.
Důkaz, že temná hmota existuje, je možné vidět na některých Hubbleových obrázcích sousedních galaxií. Někdy to vypadá, jako by je ostatní galaxie obklopovaly. Tyto ostatní galaxie tam ale ve skutečnosti vůbec nejsou. Spíš se jedná o odraz mnohem vzdálenějších galaxií přicházejících z pozadí. Astronomové se domnívají, že tato optická iluze je temnou hmotou způsobené podivné zakřivení světla, čemuž se říká gravitační čočkování. Světlo ze vzdálenějších galaxií je doslova ohýbáno zakřivením vesmíru, způsobeným hvězdami a temnou hmotou, kterému stojí v cestě. Čím více temné hmoty je mezi Zemí a vzdálenou galaxií, tím víc bude světlo ohýbáno a tím větší bude síla, která způsobí tepelnou smrt. Gravitační čočkování znamená pro astronomy fantastický nástroj, protože můžeme měřit deformaci u galaxií v minulosti a použít toto měření ke sledování rozložení temné hmoty na různých úrovních. Díváme se na rozmístění idealizovaných galaxií tady po obloze a světlo z těchto vzdálených galaxií se tvaruje přes zhluky temné hmoty. To, na co se díváte, se ve skutečnosti neděje. Je to trochu jako nosit brýle, ale nevědět, že je máte na nose. A pokud můžete říct, v jakém rozsahu se tohle ohýbání objevuje, můžete mapovat temnou hmotu a můžete také dobře vidět, zda se tam temná hmota vyskytuje, jestli se vesmír chová v okolí temné hmoty, jak by měl, zvažujeme-li gravitaci nebo ne. Pokud gravituje jen nepatrně méně, potom se temná energie může v těchto místech měnit. Pokud vědci rozpoznají, která síla převládá, zda temná hmota nebo temná energie, dodá jim to větší jistotu v otázce, zda naším osudem bude tepelná smrt nebo velké rozervání. Převažující fakta ukazují na temnou energii jako hybnou sílu. Ale o kolik? Vyřešení této záhady závisí na tom, zda astronomové najdou způsob měření rychlosti, s jakou se vesmír pohybuje. Určit, jak rychle se něco pohybuje na Zemi, je jednoduché. Například letadlo je relativně podobné. Můžeme se na něj podívat a spočítat jeho rychlost tak, že určíme vzdálenost, kterou urazí, a čas, za který se dostane z jednoho bodu do druhého. Světlo hvězdy ale může cestovat miliony nebo i miliardy let, než jej zahlédneme na Zemi. Než se sem toto světlo dostane, hvězda už je dávno pryč. A je příliš daleko na to, abychom s jistotou určili její rychlost nebo vzdálenost, kterou urazí. Vesmír se rozpíná. Až na to, že vědci nemohou s určitostí říct, jak rychle. Záhada se blíží svému rozřešení díky přesnějšímu zobrazování kosmu. Před vypuštěním Hubbleova teleskopu byste tyto galaxie, které vidíme na obrázku, ani nemohli pozorovat. Tudíž nárůst našich schopností byl díky technologiím nedávné doby ohromný. Umožnil nám dělat věci, mapovat vývoj vesmíru způsobem, který jsme si nikdy ani neuměli představit. Jasnější obrázky z kosmu usnadňují odhad rychlosti rozpínání. Jestli bude vesmír časem pokračovat v expanzi, potom by nakonec všechny energetické zdroje, jaderné pece a hvězdy vyhasly a zanikly a vesmír by skutečně hodně schladl a nastalo by něco, co nazýváme tepelná smrt. Ve scénáři tepelné smrti by se v důsledku vesmírného rozpínání Země mohla stát osamocenou chladnou planetou. Vzdálenosti mezi hvězdami rostou tak moc, že téměř mizí z dohledu. V průběhu času vyhasínají. A celý vesmír nakonec končí ve zmrzlém stavu. Tyto myšlenky pramení z díla Einsteina a Hubbleho. Jen ani jeden z nich nežil tak dlouho, aby mohl vidět tyto výsledky. Představte si, co by si mysleli Edwin Hubble a Albert Einstein, kdyby byli dnes naživu a sledovali pokrok v této oblasti. Einstein uvažoval o rozpínání vesmíru jako přirozeném řešení jeho rovnic, ale byl zmatený tím, že vesmír nejeví žádné změny. Edwin Hubble se zoufale snažil změřit, zda vesmír ve svém rozpínání zpomaluje. Ve skutečnosti se mýlili oba. Vesmír zrychluje. V době, kdy Einstein rozvinul obecnou teorii, jsme nevěděli, že tam venku jsou další galaxie podobné té naší galaxii Mléčné dráhy. Nevěděli jsme, že se vesmír rozpíná. Ve skutečnosti sám Einstein, navzdory faktu, že na něj jeho rovnice křičeli, že se vesmír musí vyvíjet, neměl dostatečnou důvěru v tyto výsledky, aby řekl, že se vesmír
vesmír musí buď rozpínat nebo smršťovat. Přesto jeho práce vedla k vědeckým průlomům, které identifikovaly temnou hmotu a temnou energii, síly, které by mohly způsobit tepelnou smrt. Tato koule demonstruje principy na pozadí tepelné smrti. Kuličky vycházející z této koule jsou jako hvězdy, které se vytvořily po velkém třesku. Temná energie žene hvězdy směrem ven. Temná hmota je zpomaluje. Při tepelné smrti by rozpínání pokračovalo, ale jaderné palivo, které způsobuje hoření hvězd, by se nakonec spotřebovalo. Z pohledu Země bude první na řadě sluneční světlo. Slunce pohasne, jakmile vyčerpá poslední zbytky svého jaderného paliva. Země by zmrzla a byla by bez života. A miliardy let poté, co zmizí lidstvo, vesmír zmizí z dohledu. Několik novějších hvězd by mohlo zůstat, ale většina by se hodně vzdálila. Pece, které pohání vesmír, vyhoří. Stemnělý vesmír pokračuje v rozpínání. Zmrzlý a neživý pozůstatek své kdysi pulzující existence. Pokud to bude pokračovat, nakonec se, jestli se nezmění nic ve složení density této energie, bude vesmír rozpínat navždy. Bude chladnější a chladnější a nakonec se nám i naše sousední galaxie budou vzdalovat tak rychle, že je ani nebudeme schopni vidět. Tak se vesmír stane chladným a temným a bude velmi osamělým prostorem. Astronomové se musí hodně učit o vlivu temné energie a temné hmoty. A mnoho nejnovějších informací přichází z této sondy hluboko ve vesmíru. Posílá zpět informace, které pomáhají vědcům vysvětlit minulost a osud vesmíru. Podle všeho je noční obloha tiché a pokojné místo. Ve skutečnosti se tam ale vyskytují síly, které ji pohánějí k zániku. Velká věda posouvá astronomy blíž k rozluštění velkých záhad vesmíru, včetně jeho definitivního konce. Řešení vesmírné křížovky může být dost dobře schováno v tomto barevném obrázku. Neuvěřitelné je, že je to mapa časného vesmíru z doby, kdy byl vytvořen. A dokonce ještě fantastičtější je, že odhaluje velký příběh, který pomáhá kosmologům předvídat, jak skončí. Přístroj, který toto zachytil, se nazývá WMAP, družice NASA, která 24 hodin denně mapuje kosmos. Na co se tady díváme, je okraj viditelného vesmíru. Je to světlo, které změřila WMAP, je to zbytkové teplo z velkého třesku a je to doslova nejstarší světlo ve vesmíru, které můžeme vidět. Tato fosilní památka z počátku vesmíru nám do velké míry sděluje, jak vypadalo složení hmoty, jak rychle probíhalo rozpínání a jaké podmínky opravdu existovaly v okamžiku zrození vesmíru. WMAP je jedním ze skvělých zásadních objevů astronomie 21. století. Nic nám do této doby nemohlo dát tak jasný obraz pozůstatku energie z velkého třesku. Energie, kterou vědci označují jako kosmické mikrovlnné pozadí. WMAP měří teplotní rozdíly v kosmickém mikrovlnném pozadí, což nakonec možná umožní předpovědět, která síla bude dominovat vesmíru a jak tato síla přivede vesmír ke svému konci. Ty modré body jsou oblasti mikrovlnného světla, které vzniklo při velkém třesku, které jsou nepatrně chladnější než průměrná teplota. A červené body jsou oblasti, které jsou nepatrně teplejší než průměr. Teplotní rozdíly odhalené družicí WMAP vědcům prozrazují povahu hmoty a energie, které jsou obsaženy ve vesmíru. Jsou schopni analyzovat světelné vzorce a najít klíč nejen k substanci, ale také k osudu vesmíru. Naše oči zachycují pouze maličkou část elektromagnetického spektra a musíme pracovat s mnohem delšími vlnovými délkami. Stejné vlnové délky, které jsou využívané k ohřevu vody v mikrovlnce, jsou i zde měřené pomocí WMAP.
WMAP je tak přesná, že může detekovat rozdíly v teplotách tak malé jako 0,001 stupně. Taková citlivost pomáhá vědcům vypočítat poměr temné hmoty k temné energii. Poměr sil, které určí, jak skončí vesmír. Shromažďujeme všechna tato rozdílová měření a mapujeme tak různé odchylky. A zesílením kontrastu se můžeme v podstatě zbavit rovnoměrného záření z velkého třesku a vyhledávat odchylky. Nevypadá to nijak úžasně, dokud Gary Hinshaw neupraví kontrast. Pak teprve obrázek z WMAP oživne. Dívat se na obrazy z WMAP je v zásadě jako cestovat zpátky vesmírem a časem, abychom mohli dostat nějaké nové nápady ohledně osudu vesmíru. Opouštíme sondu cestou světla, které shromažďuje. Míjíme Mars, Jupiter a Saturn, jehož odraženému světlu trvá hodinu, než se dostane na Zem. Potom, když opouštíme Mléčnou dráhu, míjíme Andromedu, nejbližší galaxii, jejímuž světlu trvá 2,3 miliony let, než k nám dorazí. Což znamená, že jsme právě cestovali 2,3 miliony let zpátky v čase. A konečně se dostáváme do doby před 13 miliardami let na počátek viditelného světla. Předtím byl všude extrémně hořlavý vodíkový plyn. WMAP může tohle vidět hluboko v minulosti. Potvrzuje tak důležitá fakta o vesmíru a o tom, co jej pohání k zániku. Poslední dějství vesmíru se dá díky WMAP jednodušeji předpovědět. Její data v kombinaci s prací astronomů vedla k některým ohromujícím objevům týkajících se prudce se rozpínajícího vesmíru. Prudké rozpínání podporuje teorii temné energie a možnost tepelné smrti a velkého rozervání. Díky všem datům, která jsme získali během posledních 10 let, víme, že zde existuje v poměru 2:1 více temné energie než temné hmoty, takže temná energie je dominantní složkou energie ve vesmíru. Důkazy se zdají být jasné. Temná energie získává převahu a vede astronomy k novým úvahám o počátku a konci vesmíru. Před objevením temné energie byly věci mnohem jednodušší. Kdybychom mohli určit množství hmoty ve vesmíru, mohli bychom říci něco o jeho konečném osudu. Tyto prosté dny jsou pryč. Důkaz ale dává smysl a podporuje úvahu o dalším pokračování vesmírného rozpínání. Bude se tak ale dít do nekonečna. Během minulého století jsme udělali mílové kroky ve znalostech o vývoji vesmíru a jeho rozpínání. Vyvolali jsme ale víc otázek, než jsme v určitém smyslu byli schopni zodpovědět. A tak si myslím, že příští desetiletí bude ještě napínavější. Před astronomy stojí hory a hory úkolů, které nám předložili teoretici. A my se snažíme rychle vymyslet, jak na všechny ty otázky odpovědět. Myslím si, že je to ta vzrušující budoucnost, protože když můžete vyjít ven a opravdu něco pozorovat, zkoumáte to. A to je jádro vědy. Předpokládá se, že boj mezi temnou hmotou a temnou energií bude pokračovat po miliardy let. A lidstvo nebude na Zemi dávno existovat, až nastane úplný konec. Nic ale nebylo pro vědu tak významné, jako pochopení vzniku vesmíru, jeho fungování a jeho konce.